Ahoj lidi, je tady moje další videjko, jsme opět venku. Nebojte se, nejsem venku na ulici bez roušky, točím to na terase, takže si nemusíte ničeho bát, nikoho neohrožuju, nikoho nenavádím, aby nedodržoval vládní opatření, to je úplný nesmysl. Přestaňte mi už vyhrožovat, že mě nahlásíte lidi, vůbec mě to nezajímá, že si myslíte, že se bojím policie, že se bojím nějakých soudů, můžu vás uklidnit, nebojím se. Což už teď řekl, veřejně prezident Trump, veřejně prezident Trump, bacha, jedou sem fízlové lidi, když mizím, mizím, což už řekl, veřejně prezident Trump, jen se smějte, až nebudete mít práci, tak mi nepište, nepište mi, až budete nezaměstnanej. Takže neposílejte už mě do blázince, nevyhrožujte mi, jak mě pošlete na mě policii, to mě opravdu nezajímá, nepište mi už, jak jsem píča nebo kráva, lidi pro boha, tak si pustí něco jiného. To je ještě největší paradox je, že lidi, kteří mi píšou, jak já jsem píča a kráva, tak mají nastudovaná všechna moje videa od začátku a porovnávají, co jsem řekla předtím, co teď. Proboha lidi, proč posloucháte něco, co vás nezajímá, proč posloucháte někoho, o kom si myslíte, že je píča nebo kráva, když to nedává žádnou logiku. Tohle je YouTube kanál pro lidi, kteří chtějí přemýšlet, kteří hledají ta čísla, kteří analyzují, kteří mají kritický rozum. Ne pro někoho, kdo sedí u televize a tam nadává, to je debil, to je kretén, ať se to někdo zkusí dělat premiéra nebo ministra, jak je to těžká práce. Ať se někdo zkusí sedět v parlamentu, vymýšlet zákony, jak je to těžká práce. Český televizi, jenom řekněte, že jsou lháři, jo? Jdeme na to. Čáko bylo šilenci, já jsem Tývena a vítám vás u dalšího videa, i když tak trochu u netradičního, co se tedy týká mého obsahu. Jak můžete vědět, tak jsem v minulosti už pár reakcí natočil, i když je to tedy obsah, kterému se spíše snažím vyhýbat. Ale tentokrát si musím zareagovat, a to na jednu paní, která v posledních měsících rozvířila tak trochu prach na naší YouTube scéně, protože se hodně věnuje o covidu, o kterém prohlašuje, že neexistuje. Tak tím chytřejším asi došlo, že se jedná o paní Janu Peterkovou. A to mi věřte, že když jsem znovu sledoval všechna její videa, tak jsem mu to sakra moc trpěl. A klidně to i znovu zopakuj. Takže challenge. Za 500 lajků toto videa udělám stream, kde podrobně rozebereme všechna její videa. Ale tedy kromě streamu, které nejsou až tak výživné. Ale jsem v klidu. Stejně to nedáte. Reakci už jsem chtěl natočit v dubnu, když jsem zahlédnul její první video. Lidi, já vám chci prostě jenom říct, že nedovolím, aby moje děti nechodily do školy. Ani Hitler za války nezavřel školu. Dokonce ani když bombardovali Británii, dokonce když padaly bomby a děti chodily do školy, nikdo tam nezavřel školu. Nakonec jsem si to ale odpustil. Tedy až do nedávna, kdy paní začala každého s konstruktivní kritikou a každého, kdo s jejími bludy nesouhlasí, označovat za hejtra. A samozřejmě nečekejte, že budu reagovat pouze na jediné video, ale spíše budu chtít poukázat na to, kde nám, anebo spíše vám lže a o jejich konspiračních bludech. Ale i když se bohužel asi najde stejně hodně lidí, kteří stejně i nadále bude této ženské věřit. Hold, blbost některých lidí nezná mezi. A ještě takový malý vzkaz pod paní Peterkou, která si tohle video asi nenechá ujít. Já jsem vám jasně pod jedno video psal, že co dáte jednou na net, tak to tam také zůstane. Tak se potom nedivte, že zde můžou být i videa, která jste už raději smazala. Tak přátelé, vás zdravím. Jsem opět na náměstí 14. října, jdu na městské státní zastupitelství. Proč sem jdu? Aktivita všech vlastně nenávistných hejterských skupin proti mně už dosáhla vlastně takového bodu, nebo došla k takovému bodu, že kromě navádění k násilí jednotlivých lidí vůči mně, vůči mým dětem, ať nás někdo zbije a tak dále, už vlastně dosáhla takové míry, že to můj právní tým vyhodnotil jako podněcování k nenávisti skupiny nebo skupiny osob, protože se to týká i vlastně mého štábu a Jirky Horváta. Takový čin je trestný, takže kromě kyberšikany, kterou vlastně vyšetřuje Národní kybernetický úřad, se to bude vlastně týkat i tohoto trestného činu podněcování k nenávisti. Tak milá Janičko, o jakém podněcování násilí to k sakru mluvíte? Velmi dobře víme, kterou skupinu myslíte, a to komentujeme videa z kanálu Jany Peterkové. Já tedy osobně nevím, jak jste přišla na to, že ve skupině navádíme někoho k násilí. A když nad tím tak přemýšlím, tak on to vlastně ze skupiny neví nikdo. Skupina vznikla za účelem, abychom veřejně komentovali vaše videa,
Když už jste skoro všechny své oponenty zablokovala, abyste na svém Facebooku měla jen komentáře svých přivrženců, kteří vám stejně žerou všechno, co jim předhodíte. A ještě přečtu část prohlášení z kanálu, komentujeme videa z kanálu Jany Peterkové. Celé tohle prohlášení si můžete přečíst na mých webových stránkách. Odkaz najdete samozřejmě dole v popisku tohoto videa. Vyjádření členů skupiny komentujeme videa z kanálu Jana Peterková pro Janu Peterkou a její právní tým. Skupina vznikla jako reakce na značné dezinformace, které Jana Peterková zveřejňuje na svém profilu na Facebooku a YouTube. Paní Peterková šíří dezinformace týkající se smrtících vakcín, čipování obyvatelstva, 5G sítí, Billa Gatese a jeho nadace, Romana Primuly a dalších. Tyto dezinformace následně používá pro strašení lidí a šíření poplašné zprávy. Většina členů této skupiny se snažila vést plnohodnotnou debatu na profilu Jany Peterkové na Facebooku nebo YouTube. Přímo s Janou Peterkovou nebo s některým jiným jejím příznivcem bohužel Jana Peterková neholduje žádným logickým argumentům, které nezapadají do jejich teorií, a proto většinu členů uvedené skupiny zablokovala a jejich komentáře smazala. Neomezená virtuální svoboda a anonymita má i na sociálních sítích právní rámec a hranice. Svým příspěvkem či jen komentářem můžete naplnit skutkovou podstatu hned několika paragrafů trestního zákoníku. Pokud nás tedy chce paní Peterková z něčeho našknout, měla by si uvědomit, zda se sama nedopouští porušování trestního zákoníku. Poškození cizích práv, pomluva, křivé obvinění, hanobení, podněcování k nenávisti, šíření poplašné zprávy, podněcování k trestnému činu, schvalování trestního činu, anebo projev sympatií k hnutí směrujících potlačení práv a svobod člověka. A celou tuto skupinu, kterou založila Monika Špoulová, neúspěšná herečka, která si asi nenávistí ke mně léčí nějaké své mindráky z toho, že neprorazila v showbiznisu, ve své herecké kariéře se jí to nepovedlo, což mě nesmírně mrzí. Mrzí mě ta skutečnost, že někteří lidé, kteří mají neúspěšný život, nepovedla se jim kariéra, nebo nemají rodinu, nesplnili se své ambice, tak zatrpknou, zahořknou a místo, aby se snažili vlastně tento svůj stek nebo bolest transformovat něco dobrého, jako je pomoc bližním, nebo v lásku, nebo v sounáležitost, nebo třeba v péči o ohrožené skupiny dětí nebo maminek, žen. Je tolik možností lidí, kde můžeme pomáhat, když se nějaká naše profese nepovede. Protože se tato část týká jedné z administrátorů skupiny komentujeme videa z kanálu Jany Peterkové, tak přečtu část jejího prohlášení. Celé znovu najdete opět na mých stránkách, odkaz přikládám dolů do popisku tohoto videa. Fyzická likvidace mé osoby a trestní oznámení. K tomuto videu se musím vyjádřit, nebo mě jmenuje přímo mne a naši skupinu. Nejprve říká, že je několik nenávistných skupin a pak mluví pouze o naší skupině. K mé osobě. Nejsem herečka, ani úspěšná, ani neúspěšná. Jsem jen komparzistka, která měla to štěstí, že jsem si zahrála pár epirolí. Osobně si myslím, že na to, že jsem se před kamerou objevila poprvé v říjnu 2018 a do dneška mám za sebou 11 epirolí a jednu dvojroli v divadelní hře, tak to bych pokládala za úspěch. Na kolika natáčecích jako komparzistka jsem byla, to bych musela dlouze počítat. Takže Janička opět lže. Zřejmě neví, co znamená pojem komparz. Taky to vysvětlím. Komparz je to takzvané křoví kolem herců. Jasně jsem už řekla, že jsem odešla třeba z Novy kvůli cenzuře a potom jsem vlastně třeba provázela turisty kolem Máchova jezera. Snažila jsem se i dětské skupiny přivést k lásce k literatuře. Četli jsme si tam třeba Máj a snažila jsem se to třeba osmákům, devátákům nějak osvětlit, zpřístupnit jim cestu k poezii. Prosím tě, hlavně ty žáky neučit je pís. Transformovat to v nenávist vůči jiným lidem, psát mi, ať chcípnu, ať mě zabijou, než nakladu vajíčka, prostě nebudu to tady jmenovat. Je to opravdu nechutné. Poněcování k nenávisti tímto způsobem z důvodu vlastního neúspěchu je vlastně velice smutné. Možná bych se snažila těm lidem nějak pomoct jinak, třeba jim dát kontakt na nějaké terapeuty nebo lidi, kteří vlastně pomáhají meditacemi lidem transformovat bolest, ale tím, že mám malé děti, nemůžu tyhle ty útoky brát na lehkou váhu, začerňují tam jejich obličeje, čmárají na ně, je to vlastně opravdu nechutné. Tak ono se jedná přesně o tuhle fotografii. Tu velkou cenzuru jsem udělal já.
a pod ní jde vidět ta červená čára, která je na fotografii jako cenzura jejich dětí, abychom je nějak neohrozili. A zde se malinko pozastavím. Máte svůj Facebook jako veřejný a říkáte, že máte malé děti. Také jste nezapomněla zmínit, že po vás jdou a že jste na nějakém seznamu smrti. A i přesto dáte skutečné fotografie svých dětí a to bez cenzury na svůj Facebook? To jako vážně? A znovu opakuji, že bez cenzury. A víte vy vůbec o tom, že jste to těm lidem, kteří jdou údajně po vás, hodně usnadnila? A neměla by si být tak náhodou ty na tom prvním místě, kdo se bude snažit o bezpečnost vlastních dětí a buď ty jejich fotografie nevystavovat veřejně, a nebo alespoň provést cenzuru jejich obličejů? Různými zvířátky a opičkami a potom zase z medvídky a já nevím s čím, takže je nikdo nikdy nedohledá, co to je za lidi, že jo? Takže z takovýchto falešných profilů se tyto nenávistné urážky píší velice lehce, říct to někomu do očí je těžší, proto já vždycky vystupuju sama za sebe svým jménem. Ale proč jsem se od nich nikdy nenechala vyprovokovat, no je to jednoduché, protože jsem se rozhodla, že každý, kdo je nenávistný, toho prostě bloknu. A Janičko, teď se tě jako maličko skutečně zeptám. A ty ve svých komentářích mluvíš vždy slušně? A co se týká těch blokovaných lidí, tak o tom ani nemá snad smysl moc mluvit. Ona totiž Janička blokuje všechny. A to doslova. Tedy všechny dost nesouhlasí anebo nedávají srdéčka pod její příspěvky. Co z nich sakra má? Za srdéčka si přece nic nekoupí. Zablokovala snad už skoro každého svého oponenta, který s jejími informacemi, které podává na svůj Facebook anebo na YouTube kanál, nesouhlasí a vyvrací to, co mě říká anebo píše. Tak já jsem třeba taky zablokovaná na jejím Facebooku a to podotýkám, že se mi nikdy znovu opakují, že nikdy nic nekomentoval a ani nenapsal. Jen jsem členem skupiny Komentujeme videa z kanálu Jany Peterkové. Tak z jakého důvodu jsem si ten ban zasloužil? To skutečně nevím. Ale to mi určitě Janička sama vysvětlí. Protože samozřejmě, když ty jejich urážky potom jdou i do urážek vaší rodiny, vašich rodičů a vašich dětí, tak snadno se potom už necháte unést a napíšete tam něco třeba držíš hubu, nebo to už si přehnal, ty prase a tak dále. A Facebook by mě bloknul a já bych nemohla být v kontextu s vámi, s lidmi, co bojujete za svobodu. To znamená, že prostě jsem se rozhodla, že toto je platforma pro lidi, kteří čtou, kteří studují ty weby. No, bohužel zde to říkám nerad, ale v této části s Janičkou plně souhlasím. Pokud ty urážky jsou směřovány na rodinu anebo na přátele, tak si ti lidé skutečně blokaci zaslouží. Tím samým způsobem to dělám i já. Ale už třeba já do této kategorie nespadám, anebo snad ano, tak mi dodej screeny, kde bych ti vyhrožoval likvidaci anebo nadával do tvé rodiny. A těch lidí, kteří se snažili vést normální konverzace, ale s vašimi názory nesouhlasili, je skutečně mraky. A dostali také blokaci, a to jak na vašem facebookovém profilu, tak i na vašem YouTube kanálu. Proč? Protože vyvraceli vaše slova? A nebo jste nebyla pouze schopna správně argumentovat? I když tedy osobně bych se u bývalé reportérky velmi divil, kdyby nezvládala argumentaci. A zároveň je tohle jediný moment, kde se musím paní Peterkové skutečně zastat. Pokud někoho chcete urážet, nadávat mu a tak dále, tak to prosím vás vždy mířte na tu danou osobu a ne na jejich přátele anebo na rodinu. A to hlavně na jejich děti. Při stříhání tohoto videa se mi dostal do ruky její Instagram, kde se lidé obuli i do jejich dětí a nadávky mířili přímo na chlapce. Prosím vás, ti kluci nemůžou za to, do jaké rodiny se narodili. Oni přece nemůžou za to, co jejich máma na internetu dělá. Tak je prosím nehejtujte. Oni za to v skutku nemůžou. A to neplatí pouze ohledně dětí paní Peterkové, ale všeobecně. Milan Grimm je součástí hejterské nenávistné skupiny Komentujeme videa, kterou vyšetřuje Národní kybernetický úřad a městské státní zastupitelství pro ohrožení národní bezpečnosti a hanobení premiéra a satanisticko-pedofilní praktiky. Ty vole, ona zde fakt napsala satanisticko-pedofilní praktiky? To jí snad ty ovečky ani nemůžou věřit. Pokud s tím nešla na ty úřady, tak to z ní muselo mít skutečnou prdel. A nevím, proč by měl být na tomto profilu slušných lidí. A pokud by blokování bylo proti pravidlům Facebooku, tak by ho asi Facebook nevymyslel, ne? A nenabízel.
Stačí, že tady hejtují asi z 8 falešných profilů. A tady jsme se skutečně všichni zasmáli. A zde vás znovu vyzývám, Janičko. Kde ve skupině komentujeme videa z kanálu Jany Peterkové Hanobíme premiéra, jste velmi chytrá, tak určitě máte nějaké důkazy, kterými byste toto tvrzení mohla doložit. A než je najdete, tak si zkrátíme chvíli vašimi výroky na premiéra a na naši vládu. Přátelé, dneska jenom kratičké videjko. Znovu moc děkuji statečným lidem, kteří přišli na demonstraci říct zločinecké vládě ne. Tak lidičky, vítám vás tady na Pražském hradě, na Hradčanském náměstí, kde se dneska sešli lidé, kteří šli naší zločinecké vládě, korupci, zneužívání evropských dotací ve prospěch jediného muže, Estébáka Babiše Bureše, nebo jak mu mám říkat. Jak nám řekl Babiš, 300 milionů eur mu chodíš pro penam z celé Evropské unie si udělal dojnou krávu jenom pro své firmy. 320 milionů eur pro kostelecké uzeniny, 340 milionů eur pro vodňanské kuře. Dojí Evropskou unii pro své firmy. Natočila to už i CDF, co lidi chcete víc slyšet. Zisk Agrofertu stoupnul na 4,5 miliardy a vy mi píšete, jak je hodný, že dal důchodcům tisícovku a samoživitelkám 50 tisíc. Bože, kdyby jim dal těch 5 miliard, co jenom vydělal růstem z tohoto roku, jenom 1 miliardu, tak možná bych ještě řekla fajn, že jim dal čtvrtinu svého příjmu, ale že jim dal 1000 a sám dojí Evropskou unii o 100 miliony eur humus. Humus, fuj, absolutní humus. Nebudu to tolerovat, protože naše vláda, která vlastně nás uvrhla do protektorátu, se i stejně neonacisticky a fašisticky chová k lidem, kteří nesouhlasí s těmito zločineckými kroky. Ti této zločinecké vládě, která páchá genocidu na vlastním národě, že od roku 1774 je tohle první vláda, která vyhnala děti ze škol. Jednou bude v učebnicích a jednou bude historiky označena za nejvíc zločineckou vládu, která v České republice kdy byla, protože vyhne děti ze škol, to už je opravdu alarmující. Tak lidičky, vítám vás tady na Pražském hradě, na Hradčanském náměstí, kde se dneska sešli lidé, kteří šli naší zločinecké vládě, korupci, zneužívání evropských dotací ve prospěch jediného muže, Estébáka Babiše Bureše, nebo jak mu mám říkat. To znamená, že Agrofert zvýšil svůj zisk na 4,5 miliardy. Proč? Protože veškeré dotace Evropské unie jsou směřovány k premiérovi České republiky, který je navíc trestně stíhaný. Ani tato falešná vymyšlená epidemie nezrušila jeho trestní stíhání. Obyvatelé České republiky mají už toho dost. Přestali se bát po abdikaci prezidenta a demisi vlády. Babišovi stop, Zemanovi stop, zločinecké vládě stop. Pojďme na to, lidičky, těším si na vás, v Praze už to vypuklo. Máte rádi Babiše? No Karle, kdybychom měli rádi Babiše, tak bychom dneska netočili protestní happening před úřadem vlády. Tak teď mi vážně řekněte, kdo tedy hanobí premiéra a kydá špínu na naši vládu. Jo, a mimochodem, skupina Komentujeme videa z kanálu Jany Peterkové je veřejná, tak se můžete podívat sami a zkuste mi tam najít, kde někoho hanobíme. A než se dostaneme k dalšímu tématu, tak bych velmi rád viděl, jak je to zase s těma vašima maminkama na těch vašich demonstracích. Ano, teď se chci na chvíli pozastavit u té vaší demonstrace na Malostranském náměstí ve dne 26. května 2020. Český televizi, jenom řekněte, že jsou lháři, jo? Jdeme na to, jo? Tak to myslíš jako vážně? Řekneš demonstrantům, co mají křičet, jako kdyby neměli vlastní hlavu. Alespoň jde vidět, jak ty demonstrace vedeš a o co ti hlavně jde. A to prachy. Ale k tomu se dostaneme až za chvíli. Napřed se to, když podíváme na to, co ti řekla policie před demonstrací. Dobře. Abyste viděla, tak jako by standardní ten postup takovej vždycky poučení vás, jako by organizátorky toho shromáždění
v podstatě už jste dopředu řekla, že jsem se ptal, akce máte už na teď, ale když jsme se spolu bavili, tak to bude krátký. Jo, já jenom vlastně přečtu projev, že v podstatě podáváme žalobu, proč? Potom bude mluvit řečník a maminka vyhlásí za maminky nesouhlas s povinnou vakcinací. Do 20 minut se rozejdeme. Jo, ten program to jakoby do toho my vám rozhodně mluvit nebudeme. Já jenom kdyby náhodou vás tady, oni tady televize má svůj jakoby štáb a mají to místo tady vyhrazený. Aha. Kdyby tak jim jakoby do toho nastupovat, do toho prostoru, tam by se stát, řekněme, bylo hodně, protože... Abychom jim, řekněme, nekazili tím. Kde končí ten prostor, prosím, přibližně? Vlastně to mají, řekl bych, těma šňůrama, jo. Že to mají vymezený. Tak prosím vás, prosím, kdo se hlásíte k nám? Ne, to je jenom pojďte jakoby... k nám všichni, nebojte se, nestyďte se. Jakoby... Není za co se stydět, máme právo vyjádřit nesouhlas. Máme právo vyjádřit nesouhlas s připravovaným zákonem, který by dal moc do rukou jediného muže, ministra zdravotnictví. Policisté vám jasně řekli, že reportéři České televize tam mají vyhrazen prostor, kam vůbec nemáte vstupovat. A samozřejmě jste se nezapomněli zeptat, kde ten jejich prostor končí. A co jste v průběhu demonstrace udělali? Na to se podíváme právě teď. Popravdě si myslím, že hned od začátku jste viděli, že budete tou svou demonstraci obtěžovat reportéry z České televize. A jak jsem k tomuhle závěru dospěl? No jednoduše. Několikrát při projevu pana Krejčího jste se totiž podívala směrem k reportérům. Zde je alespoň vidět, co je člověk schopen udělat pro trochu té popularity a hlavně pro peníze. Ale teď se na chvíli pozastavíme u jiné demonstrace, a to konané ve dne 16.6.2020, též na Malostranském náměstí. Ale tu si nebudeme rozebírat, protože nebyla až tak zajímavá. Tedy minimálně pro mě ne. Ale trochu mě zaujal tento status, který napsal Krejčí na svém profilu. Týká se právě této demonstrace, anebo spíš těch reakcí na tu demonstraci. Pan Krejčí v něm začal urážet nějakého týpka, který mu napsal: borec brutálně nadváhou říká něco o zdravé stravě? To je prostě komedie. A samozřejmě někteří jedinci se po tento post vyjádřili ve stylu, že by to Krejčí mu neřekl do očí a takové blbosti. No je pravda, že by mu to ten borec možná do očí skutečně neřekl. Ale pan Krejčí též často přímo do očí neříká věci, které si myslí. A teď si zkuste porovnat tyhle dva skrýny, zda na nich neuvidíte nějaký ten rozdíl. Napovím, že jsou na nich dva rozdíly a jsou dělány asi 5 vteřin za sebou. Tak co? Už jste ty rozdíly našli? Nechávám ještě chvíli na rozmyšlenou. Ano, ti chytři mohli zjistit, že na tom jednomu jsou dva komentáře od Krejčího a na druhém není ani jeden. A věřte, že ani jeden z nich nesmazal. Krejčí je takový srad, že si dovolil říci, že jsem prase, a hned na to si mě zbabíle zablokoval, abych to neviděl a případně nemohl i okomentovat. Ale asi si neuvědomil, že i přesto mi vyskočí notifikace, že jsem byl v komentáři zmíněn. Na základě čeho jsem zjistil, co je to za hrdinu. Ty jeden hrdino. Jednalo se přesně o tu situaci, kdy Horvín něco napsal na svůj profil a já mu to komentoval. Chvíli na to se ozval i Krejčí, který mi na to napsal něco ve smyslu: co to píšeš za stračky? Asi počítal s tím, že mu odpovím. Ale reakci na ten jeho blábol jsem v skutku neměl v plánu, ale odpovídal jsem pod ten příspěvek jiným. Na to se zachoval tak, jak se zachoval. Urazil mě a okamžitě zablokoval. Samozřejmě jsem svoji reakci napsal a důvod, proč panu Krejčímu neodpovídám. Ale samozřejmě si myslím, že o té mé reakci velmi dobře věděl, protože mu to Janička bys tak vykecala. Ale ne díky jejímu profilu, kde mi má na základě členství ve skupině komentujeme videa z kanálu Jany Peterkové, to je zablokovaného. Takže jednoduše řečeno, pán si hraje na hrdinu a chová se jako... Každý si doplňte slovo, jaké chcete. Řekl jsem si totiž, že v tomhle videu nebudu mluvit až tak nějak moc prostě a nechci někoho takhle napadat a ani urážet. Proto zde máme ty naše hrdiny, kteří nadávají na nadávky od ostatních, které nazývají hejtem
a přitom nadávají oni sami, a to dost často. Tak mě by třeba nikdy nenapadlo někomu napsat, aby si strčila mrkev do dámsko-přirozený. Že, Janičko? A mimochodem, Janička v tom komentáři nepoužila slovo dámské přirozený, ale napsala to přímo a natvrdo. A ještě pan Krejček tomu napsal, že vzpěrač nebude nikdy hubenej. Tak to jako vážně? Tak to bych asi těm vzpěračům, které znám osobně, měl napsat, aby přibrali, dejme tomu, alespoň těch 20 kilo. Že jinak nejsou žádní vzpěrači. I když tedy vzpírají několik let. Proto díky tomu, jak se Krejči zachoval, tak se u mě stal velikou nulou. Ať se to líbí, anebo nelíbí, komu chce. Je to takhle putná. A to mi věřte, že takových podobných lidí ve svém životě jsem už potkal hodně. Kteří něco někomu vytknuli z jeho chování a přitom se chovají úplně stejně. Ale více se k tomu vyjadřovat nebudu, protože mi to nestojí za to. Tak a teď se už konečně dostáváme k těm financím. To si jako skutečně někdo myslí, že ty trička za tolik peněz bude někdo kupovat, i když se vlastně i tací najdou. A teď je otázkou, kolik z těch peněz by Janička vlastně viděla, anebo komu ty prachy za trička půjdou. I když se pokusila už jednou něco prostřednictvím svých videí prodávat, a to dračí krev s tričkem, skoro za litr. Původně jsem si myslel, že se jedná o stránky, které vytvořila přímo Jana Peterková. Ale po prozkoumání webu jsem zjistil, že jsou psané na webmastera. Takže vlastně se stránkama nemá Janička nic společného, kam nemůže psát, co se jí zlíbí. Jo, a pokud někdo na stránkách uvidí, že je autor Jana Peterková, tak to nemusí být vůbec pravda. Prostě když se někomu nehodí to, co napíše, tak si jednoduše řekne. Peterková je stejně u všech zablba, tak nebude nikomu vadit, že tu kravinu napsala ona. Jo, i takové vychcané věci se dějí. A pokud se Jana Peterková proti tomu hodně nahlas neozve, tak bude ještě za většího blba než je. A co ta položka podpořená a tam ta částka 500 korun? Neměla by jako ta vaše podpora být dobrovolná a aby lidé dávali jen tolik, kolik si můžou dovolit? A nebo už máte na skladu tolik triček, které se asi dle vašich představ neprodávají tak rychle, že je raději dáváte jako dárek právě za to 5 kilo? Tak takhle dobře se tahají prachy z chudých lidí. To chce veliký potlesk. A teď ještě pár slov k tomu webmasterovi a majiteli domény, kterého sice nebudu jmenovat, ale dá se na stránkách dohledat. Ale proč všude vykřikuje, že se jedná o její stránky? To mi jako skutečně hlava nebere. Zvláště když ani ta blbá doména není psaná na Janičku. Ovšem, pokud se nám ta holka nestihla odstěhovat do Olomouce. Ale raději se vraťme k tomu webmasterovi. Kolik tedy máte let praxi s tvorbou webových stránek? A nebo kolik jste jich už vytvořil? Tam se jen proto, že vypadají dost amatérsky. To už by vám ty stránky vytvořila lépe moje máma. A to s tvorbou stránek nemá vůbec žádné zkušenosti. A také mě celkem dostalo, že na stránkách máte uvedeno, že chod webu je dost nákladný. A nejvíc mě dostala ta část věty, kde je uvedeno, že se staráme o finanční chod domácnosti našich redaktorů. Tak to jako vážně? A co to jako jsou u vás dost vysoké náklady? Tak trochu si to tedy spočítáme. Pravděpodobně nemáte WordPress. A pokud ano, tak asi nějakou šablonu, která je kompletně zdarma. Takže zde bych to moc na investici neviděl. Tedy ovšem, pokud jste si ty stránky nenakódoval sám. Ale pokud ano, tak asi za to bych se moc styděl, protože skutečně vypadají dost velmi amatérsky. Dále máte webhosting u Vedosu, kde jste si předpokládám zaplatil pouze no limit za 33 kaček na měsíc, což ročně dělá i s DPHčkem 625 korun. Což není až tak tolik a navíc, pokud jste si našel slevový kupon, tak vás to vyšlo na hodně méně. Tak já jsem třeba využil kupon se slevou 65%. Potom máte českou doménu, která vyjde na nějakých 175 korun za rok. Ale ta se dá vzít jako dárek, pokud si koupíte nějaký webhosting u Vedosu. Ovšem ne za předpokladu, pokud chcete využít nějaký právě ten slevový kód. Tam bych tedy doporučoval dle slevového kódu zjistit, co je pro vás výhodnější. Zda využít kupon se slevou, ale zaplatit si k tomu doménu, anebo zda si vzít doménu jako dárek, ale webhosting zaplatit celý. Tak u mě to byla jasná volba, zaplatit doménu a využít kupon na webhosting. Ale pokud nebudeme uvažovat, že jste využil kupon, anebo si doménu vzal jako dárek,
tak se pohybujeme stále někde kolem 800 kaček za rok, což asi musíte uznat, že zase není tak moc nákladné. A teď tam máte uveden nějaký tým, který se s vámi o ty stránky nějakým způsobem stará. A jedno, da vyhledávají informace, anebo píší články. Ono je totiž taky otázkou, zda to dělají zdarma, nebo jsou za to placení. Pokud by totiž byla reálná právě ta druhá možnost, tak ano, v tomto případě uznávám, že ta investice do toho vašeho blogu může být o něco víc nákladná. Ale to si nemyslím, protože ty stránky sami o sobě moc nebudou vydělávat. A za další, co jsem si všimnul, tak ty stránky nemáte vůbec šifrované. HTTPS vám asi nic neříká, co? Jako zkušený webmaster byste se o tohle měl asi postarat jako v první řadě. Takhle ty stránky máte hodně zranitelné. Teď to jako neberte hejt, ale jako dobrou radu. Napravte to co nejdříve. Předpokládám, že jste si u Vedosu asi nezaplatil příplatkovou službu 10 Kč měsíčně za podporu HTTPS. Ale zkušenému webmasterovi nebudu přece říkat výhody šifrování pomocí HTTPS. Ono totiž předpokládám, že to víte sám, jen jste na to zapomněl. Také být vámi se zaměřím na ty vaše články. A o obsah mi vůbec nejde. Ale ty vaše dlouhé články se skutečně dají číst. Neberte při psaní článku totiž v potaz sebe, ale lidi, kteří na ty vaše stránky přijdou. Já nevím jak vy, ale já osobně neznám nikoho, kdo by četl veškerý text. Lidé jsou dnes na to hodně lenošní a spíše text skenují a vybírají si jen záchytné body. Ty ale bohužel na vašich stránkách chybí. Nemáte tam tady skoro žádné obrázky a ani podnadpisy. Takže se optimalizace zabitá. A také už vůbec nechápu, jak zkušený webmaster si může splést AdWords s AdSense. A ještě k tomu ani jedno nepoužívat. A přitom minimální AdWords se využívá pro vyhledávání vhodných klíčových slov. Ale to je přece věc každého z nás. Každopádně já jsem od roku 2011 anebo 2012, teď abych řekl popravdě, tak nevím přesně, tak jsem vytvořil několik webů a hned ten první byl docela alespoň dle mého názoru dost úspěšný. A to jak po obsahové, tak i po SEO stránce. Protože jsem tyhle stránky dokázal dostat až na první místa ve výsledcích vyhledávání. Ale i přesto bych se sám osobně nenazýval hned webmasterem. Ale co já vím, třeba na to máte patřičné školy. Možná pan má větší zkušenosti s tvorbou stránek a možná je má i úspěšnější, než je mám já. Pokud ano, tak mu přeji mnoho zdaru při tvorbě třeba dalších webů. A jak jsem už řekl, původně jsem si myslel, že ty stránky komplet spravuje Jana Peterková. Protože jsem je chtěl původně totálně shodit a říci, že se má více snažit. A taky jsem původně zmínil, že za 10 000 se jim o ně budu klidně i starat. Ale v tomhle případě slevím se svých nároků a za 5 litrů vám klidně poradím, co na nich můžete zlepšit. A klidně si s vámi o těch vašich stránkách popovídám. A hlavně předám nějaké ty svoje zkušenosti. Jen přece Olomouc mám asi 50 km od domova. Ale to už jsem odbočil až moci nám. A raději se vrátíme k Janičce. Sám si totiž někdy říkám, zda se dá věřit člověku, který už minimálně jednou lhal, díky čemu se také dostal před soud. Pokud někdo neví, o co se jedná, tak Jana Peterková před léty pracovala jako reportérka pro televizi Nova. Peterková točila justiční a kriminální kauzy. Také točila reportáž o Pitrovi, který byl odsouzen za podvod. To by ovšem nebylo tak důležité, kdyby se Janička právě do Pitra nezamilovala a nestali se pár. Bohužel pro ní, ale právě toto jí stalo místo, kdy byla z televize Nova propuštěna. Okej, tedy. Oficiálně odešla na dohodu, ale neoficiálně to bylo kvůli Pitrovi. Předem říkám, že tohle řekla tenkrát Peterková blesku sama. Prý si původně myslela, že to bylo za to, jak řídě opilá. Ale k tomuhle tématu se dostaneme až za chvíli. Takže ona vlastně nikdy neodešla k licenzuře, jak vždycky sama tvrdí. Potom, co jsem odešla z Novy na vlastní žádost, protože jsem odhalila praktiky justiční mafie, odhalila jsem, že UZSI a BIS ovlivňují soudní rozsudky. Získala jsem rozhovor soudce, který sám uveřejnil, že agenti BIS na něj učinili nátlak, aby rozhodoval a vydával soudní nařízení, rozsudky a zatykače na základě přání tehdejšího premiéra Paroubka. Ale teď je vlastně ta správná otázka, kdy Peterková o té své výpovědi lhala. Lhala snad tenkrát blesku,
anebo lže dnes. Ale každopádně, jak uvedl ve stejném článku i šéf-redaktor televize Nova, tak se o vztahu Peterkové s Petrem dozvěděl asi 3 týdny před jejím odchodem. A že kdyby to věděl dříve, tak by skončila už u televize Nova dříve. Tak proto moje dedukce je taková, že Peterková dostala na výběr z několika možností. A jedna z nich byla právě dohoda. A ovšem zde to ještě nekončí. Peterková totiž obvinila státního zástupce a tehdejšího mluvčího ministerstva vnitra, že prý od nich chtěli, aby křivě svědčila o tom, jak Petr korumpuje policisty, novináře a politiky. A hlavně, aby jim pomohla dostat Petra za mříže. Dále tvrdila, že ji vydírali tím, že pokud s nimi nebude spolupracovat, že zveřejní o Petrkové kompromitující materiál. Ale tohle se nikdy neprokázalo, ale místo toho stanula před soudem právě ona sama, a to za křivé obvinění, křivou výpověď a za pomluvu. Holt, tenkrát měla holka štěstí a soudy zprostil viny a prohlásili za nevinnou. A takovému člověku, který už jednou lhal, se má věřit? Tak já vám řekl pouze jediné. Kdo lhal jednou, klidně to udělá znovu. Odkazy na články vám dám opět dolů do popisku toto videa. V klidu si je přečtěte. A ještě takový dotaz, Janičko. Hele, jak to máš zase s tím alkoholem? Chlastáš? A nebo jsi abstinent? Podle toho, jak jsi na jednom streamu reagovala, tak to vypadá, že máš odpor k alkoholu. Pod vlivem alkoholu a drog, tak to určitě ne. Ne. Drogy fuj, alkohol fur. Ovšem, nesměl bych být takovej parchant a něco zkusit vyhledat. A ejhle, Janičko, podařilo se mi najít tento článek. Ve článku se píše, že tě zastavili v srpnu 2006 policisté a z tebe šel cítit alkohol. Proto tě vyzvali k dechové zkoušce, kterou jsi ale z nějakého důvodu odmítla. Tedy ale ta otázka, kdyby jsi tenkrát byla skutečně střízlivá, tak by přece strach z dechové zkoušky nebyl vůbec na místě. Ale jak jsem před chvílí řekl, tak si tuto zkoušku odmítla a tak to policisté předali na magistrát. Ovšem normální člověk po takové zkušenosti by si už žádného panáka před řízením auta nedal. Ale to by nesměla být Jana Peterková, protože ji zanedlouho zastavili znovu. A světě div se, jednalo se o tu samou policejní hlídku, která Peterkou zastavila už dříve. A zde se to začíná už trochu zamotávat. Ona se tudy Žanička své přestupky rozhodla řešit jinak. A to po poradě se svým právníkem. Už zase ten právní tým. Jednoduše podala na tyto policisty trestní oznámení. Údajně byli hrubí, vulgární a nadávali. Tak odsud pochází ty nápady na všechny ty trestní oznámení? A co tedy Janička přesně uvedla? Normálně řídím, řidičák mám a není se mnou vedeno žádné správní řízení. Nebo o tom nevím. A že mě zastavila hlídka a mi se nelíbilo chování policisty a rozhodla jsem se proti tomu bránit, je pravda. Ale zastavili mě pouze jednou. Tak zde si udějte obrázek sami. Jen podotýkám, že ohledně Janičky jsem slyšel i další zajímavé věci. Ale ty jako skutečně nebudu zmiňovat, protože byly jen z dostechu. Vidíte, jak se to říká. Jedna babka povídala. Ale nejvíce mě dostává, jak většinu svých informací bere z různých dezinformačních webů a pokládá to za pravdivé informace. A samozřejmě spousta lidí to věří. Proč? Třeba protože, že potřebují něčemu věřit. A jak několikrát Janička ve svých videích říká, lidi čtěte a zjišťujte si ty informace. S tímhle sníte souhlasím, ale já dodávám, že čtěte takové weby a studie, které nejsou z profiderních webů, které vydělávají hlavně na reklamách a své návštěvnosti. A to mi věřte, takových webů je mnoho a nově se k ním přidává i web Hlasí lidu. Skutečně si ty informace hledejte, ale z ověřených zdrojů. A také se mi velmi líbí, jak kolikrát různé rozhovory a články dokáže přetransformovat ve svůj prospěch, kde to zcela obrátí tak, aby to se dělo do té její hry, kterou s vámi hraje. Když bude sdílet nějaké video anebo článek, tak zkuste zapojit ty své mozkové buňky a zamyslet se nad tím, zda ten autor to skutečně tak myslel, anebo řekl. A takových případů, kdy něco použila pro své účely, je skutečně mnoho. Jednak bych mohl zmínit například ty její reakce na videa s Kovým, ale o tom chci mluvit samostatně. A jednak bych teď mohl například uvést příklad Pekovou. Soně Peková vás upozorňuje na to a říká to ten slova od slova, jsem si to přepsala, že koronaviry jsou úplně běžné viry, které se vyskytují v populaci lidské i zvířecí. Mají je kočky, psy, papoušky.
Koronaviry dělají obyčejnou rýmu a je jich celá řada. Zároveň vám tam paní doktorka vysvětluje, že kdo koronavirus prodělal zřejmě v jeslích, játra v komunistických jeslích nesčetněkrát, takže ta buňka si tu informaci načte, ta buňka se zavře a koronavirus jiného typu tam už nepustí. Což je ta teorie těch epidemiologů, že nejlepší by bylo povolat si promoři, ty buňky se zavřou a potom už tam další koronavirus, když ho jednou prodělal, nepustí. Skutečně musím uznat, že jsi to Janičko hezky obsala. Ale teď si pustíme záznam, jak to skutečně Peková řekla. Úplně nejlíp na tom jsou malé děti. Proč? Z jakého důvodu? Mají lepší imunitu nebo... To vlastně jakože nikdo neví, ale já bych si dovolila, jestli můžem trošku tak jakože lehčej. Mojí teorii, já mám takovou teorii, protože vlastně malé děti, je to díky tomu, že máme doma rovněž malé dítě, takže vím, čím jsme prošli. Tak malé děti mají neustále ty nudle, teče jim z nosu, to jsou ty koronavirové, běžné koronavirové rýmy, na to potom nasedají nějaké ty svých pneumokoky, hemofilové, mají ty nudle zelené a žluté a všelijaké, ale oni vlastně jsou jako kdyby rezervoárovým jedincem zvířetem pro ten koronavirus. Prostě se to šíří v té dětské populaci. Ta rýma, to je prostě běžná dětská nemoc. Rodiče, kteří se starají o ty děti, tak jako v jednu chvíli, jako když máte malé děti, tak víte, že jste pořád nemocné. Dítě onemocní, vy jste taky nemocný. Takže vy si zase musíte budovat tu imunologickou odpověď, kterou jste budovali jako malé dítě. Takže vlastně tím, že ty děti jsou jako kdyby tak promořený tím koronavirem, a existuje cosi, čemu se říká fenomén superinfekce, že pokud jeden virus stejné skupiny vnikne do buňky, tak jako kdyby uzavře dveře do té buňky a říká, pánové, tady bydlím já, všichni pryč. Tomu se říká fenomén superinfekce, že každý další koronavirus, který by letěl kolem, nevejde. Prostě on si jako kdyby ten virus, řada virů má prostě tuto schopnost zablokovat jako kdyby vstup do buňky pro virus stejného druhu. Tak jestli koronavirus, který nám dělá rýmu u malých dětí, se chová podobně jako koronavirus, který uletěl z Wuhanu, tak je to možné, že ty malé děti jsou k tomu velice dobře imunní, protože oni sami jsou jako kdyby rezervoárem mnoha koronavirů zcela benigních, no a tak mají pozavírané ty dveře a do těch buněk ani to prostě potom nic neudělá. Pokud jste dobře poslouchali, což tedy u Janičky pochybují, tak jste slyšeli, co přesně paní Peková řekla. A pro ty z vás, kdo to neslyšeli, tak zopakuji na začátku její slova. Já bych si dovolila, jestli můžeme trošku tak jakože lehčeji moji teorii. Já mám takovou teorii. To, co jste ve videu zmínila jako fakt, že řekla Peková, tak hned v tomhle rozhovoru, ze kterého jste to obsala, uvedla, že se jedná pouze o teorii. Znovu opakuji, o teorii, kterou má. Ale ovšem to chápu. To by vám moc nezapadlo do toho vašeho teátru, který děláte. Co? A také jste zapomněla zmínit, že paní Peková mluvila o dvou typech koronaviru. A to o koronaviru, které jsou u malých dětí, to jsou přesně ty vaše sople u nosu, které jsme v jeslích měli my všichni. A potom na koronavirus, který uletěl z Wuhanu. A tohle jste asi jaksi malinko přislechla. Co? Rozhodně se na tento rozhovor s paní Pekovou podívejte. Budete ho mít opět dole v popisku toto videa. A to je samozřejmě jen jediný příklad toho, kde jste neřekla zcela pravdu a jen jste uvedla tu svoji konspiraci. A uvedu třeba další příklad, kde si dovolím říct, že jste přímo lhala. Teď si řekneme něco o tom taxikáři, kterého jste uvedla, že zemřel. Já vám tedy nevím, ale podle tohoto článku a videa je ten taxikář živý. Tak kolik vlastně těch taxikářů bylo nakaženo? Jenom přece bych vám nekřivdil, tak možná mluvíte o nějakém jiném. Toho taxikáře, který jako jeden jediný onemocněl koronou, pak už dalších 70 tisíc taxikářů ničím neonemocnil. I když vlastně ne, zmínila jste, že je to jediný nakažený taxikář a žádný jiný nebyl. Takže podle vašich slov asi vstal z mrtvých, aby mohl natočit ještě poslední rozhovor. To by byl náš takový malý český zombík. I když u toho bych se jako moc nedivil. Jenom přece na vašem Facebooku byl článek, že ožil někde v Americe 5G vysílač. Jo, ale jak tohle někdo té ženské může žrát? Samozřejmě věčně opakujete, že covid neexistuje, že je to pouze hoax. Ale do očí lidem, kteří ho prodělali a natočili o tom video, byste to do očí skutečně neřekla. Zkuste místo Olomouce jet do Litovly a nebo do Uničova.
které tuším byly na 3 týdny komplet zavřené. I když tedy chápu, proč zrovna ta Olomouc. Rád bych totiž viděl ty reakce místních obyvatel. A víte co, když máte ráda tak ty challenge, nechcete vytvořit challenge, tak jde do Litovly a do Uničova a klidně se tam s každým, koho potkáte, líbejte. Nebo si snad mám myslet, že se snad bojíte? Přece není čeho, když tedy podle vás žádný covid neexistuje. A samozřejmě bych mohl i nadále uvést více podobných dezinformací, které šíříte po svých sociálních sítích. Tak třeba i od té zdravotní sestřičce, která podle vás zemřela ze záhadných okolností. Sestřička, která ho ošetřovala na sociálních sítích, zveřejnila, uvedla, že zveřejní, co ví, tak byla zase záhadně nalezena na svém bytě, takže tu už máme 5 mrtvých. Ale to video by bylo moc dlouhé. Tak proto ale už ty vaše konspirace a dezinformace nadále nebudeme rozebírat. A podíváme se raději na další vaše video. Televize mě absolutně nezajímá, výhrušky se mě nezajímají, sumím se, jsem kráva, tak prosím vás, neposlouchejte, poslouchejte něco jiného. Lidé, co čumí na televizi a nechávají se přivádět do šílené paniky, mě nezajímají. Televize je nástroj pro dinosaury, už by to mělo zmizet. Proč, na co potřebujete nějakých 30 pipin, které nebyly dost hezké na to, aby se staly modelky, tak musí být reportérky, snaží se zbalit Jágra, aby si je vzal za ženu. Někdo šuká s Jágrem a někdo zase s Pitrem. Proč tedy neděláme aspoň ta videa? Jako v Tanzánii, kde si z nich udělali prostě prdel. Tak v Tanzánii má internet. A já myslel, že je to někde na konci světa. Poslali na testy covidu papáju a ta jim vyšla pozitivní. Papájo, že jsi se nepochlubil, že znáš Žarničku, tu naši velkou bojovnici za spravedlnost a že spochodíte na Pokémony. Aby tam nepoužívali ten prostředek, který tam vyvinuli, něco na přírodní bázi, jako třeba dračí krev nebo Jergin Sača. Co čistí ty viry? Začněte si ty patogeny, prosím lidi, čistit. Balíčky jsem vám nazdílela, nebo si kupte vlastní, jaké uznáte za vhodné. Ukažte jim, že my nebudeme nemocní. No Janíčko, co to jako slyším? Skrytá reklama? Tak tímto tě vyzývám, abys nám předložila, kolik ti za tu reklamu zaplatili. Dobře, tak jo, tak lidičky nápad. Když 3000 odběratelů, i kdybych měla na Babiše čekat a stanovat tam, on jezdí prý na vládu v 5:30 ráno, i kdybych tam měla stanovat, tak vám ho nastreamuju živě live. Dobrý challenge, ne? Dobrý. Jo, ale přišla jsem na to až teď, tak jsem 1000 odběrů bylo lízání klik na Bulovce, ano. A tam jsem lízala, ne? O tom je reportáž. Ano. Lízání klik na Bulovce. To myslíš ten teátr? Bych věděla, jak to má být. Obrátila jsem se dnes na soud, na obvodní soud pro Prahu 9, ať rozhodne. Dále jsem podala trestní oznámení na příslušníka Policie České republiky za to, že mě kontaminoval. Vám jsem ale slíbila, že budu lízat kliky na Bulovce. Tady to máte lidi, tady je kluka. Lížuji na Bulovce. No, musím uznat, že tento for se ti v skutku podařil. Ale dostala jsi takový hejt, že jsi své odběraté podvedla. Že ti nezbylo nic jiného, než na tu Bulovku zajít a skutečně, jak jsi slíbila, tak lízat kliky a zdi. Tak já ty ale nevím, ale skutečně jsi tu kliku olízla. A kde je to lízání těch zdí, jak jsi sama tvrdila. Také jsi říkala, že budeš lízat kliky. Což je množné číslo. Ale dočkali jsme se pouze o líznuté kliky. A to ještě takovým stylem, kde jde vidět, že jsi ji opatrně olízla, aby tě nikdo neviděl a nevyrazil s tebou dveře. Ovšem i přesto jsem neviděl, že by si tu kliku skutečně olízla. Možná jsem se jen blbě díval. A tak si to pustíme znovu. Tak ne, pořád jsem neviděl olíznutí té kliky, co jsem ti psal dokonce pod tohle video. Nejsi tedy sama ten komentář smazala. A dokonce se ti tam někdo zastával, že já jsem slepej, že jasně viděl, jak si tu blbou kliku ve videu olízla. Tak to tedy zkusím trochu jinak. Video zpomalím jen na 25% a třeba uvidíme, jak tu kliku skutečně olízneš.
Ne, i po zpomalení videa nevidím, že by si tu kliku skutečně olízla. A co ví? Zkuste mi dolů do komentářů napsat, zda jste viděli, že by se ten její jazyk skutečně dotknul té kliky. A mezi tím ti pro příště trochu poradím, aby si vzala se sebou kameramana, který to natočí, aby měla z prostor tu kliku skutečně olíznout. A hlavně, aby to bylo pořádně vidět. Také jsi nám slíbila, že budeš chodit po chodbách na Bulovce, aby jsi nám dokázala, že žádný covid neexistuje. Tak třeba jsi alespoň v tomhle nelhala. Zkusíme se na to mrknout. Který absolutně nikdo není. Chodím prostě pavilon po pavilonu, internu po interně, byla jsem i na pneumologii, už tady má vlastně přinášet tahle šílená pandemie nějaké ty dýchací obtíže a na celé Bulovce je absolutní klid. To říkám, kromě těch dvou infarktů ze stresu z té karantény. Každý pavilon, do kterého vlezu, je úplně prázdný. Říkám, že ta pandemie, kvůli které jsou děti od roku 1774 poprvé venku ze školních lavic, by měla přinášet nějaké davy, jo, ale tam vlezu, tam je jenom pusto, prázdno, jo. Vždycky se podívám, vyšetřovny, CT, sonu, urgentní příjmy. To už je jako třetí nebo čtvrtý pavilon, kde to takhle vypadá. Teď jdu někam dovnitř, jo. Mám tady vlastně traumacentrum, takže se tady podíváme, jak tady v době té korony je plno. No samozřejmě, že je tady úplně prázdno na příjmovém oddělení. Takže jdu zase, tady by mělo být teda všude ty pacienti. Jsem na nějaké té traumačce na tom centrálním příjmu. Nikde tady není ani noha. Všude je prázdno. Nepište mi prosím ty hejty do těch komentářů, že víceméně jsem tady pozdě, nebo že jsem přišla v době, kdy už je zavřeno. Není to absolutně pravda. Jo, jsem tady odpoledne. Hrám tady nějaké pacienty, protože tady na centrálních příjmech jo, by mělo být prostě všude plno, nikde není ani noha, žádní pacienti tady nechodí, takže to teda vemu ještě do jiné ordinace. Bulovka, která by měla být Mordor, absolutní vulkán, v době pandemie by tady měli kašlat a umírat lidi na chodbách. Jo, vidíte, že ze mnou je prostě spoustu pavilonů, ale kam vlezu, všude prázdno. Nikdy nejsou ani lidi, ani pacienti, ani doktoři. Já nevím, jestli prostě jako spíš jako nebouchlo to něco jak Černobyl a jestli všichni prostě nezmizeli, protože jako není nějak jako večer. Jo, chodím tady prostě od 2 hodin odpoledne v době asi pandemie, která zastavila tenhle stát. A no jde vidět, že jsi to pěkně po té Bulovce prošla. A to hned po celé. A protože nejsem Pražák, a tak ohledně Bulovky si dovolím přečíst jeden komentář. První video. Lízala kliky na Bulovce. Toto je natočené před pavilonem 17 patologie. Tam asi těžko potká nakažené pacienty. Druhé video. Lížu kliky na Bulovce. Pavilon 13 ortopedie. Při zemi se nachází radiodiagnostická klinika, kam se pacienti telefonicky objednávají na čas. Zde také pacienti s koronavirem bude hledat těžko. Třetí video, Bulovka lízání klik, druhý díl. Nejdříve pavilon 16 onkologie, poté pavilon 6 onkologie. V pavilonu 6 je záběr na dveře, na kterých je informační tabulka. Čekárna zde v chodbě třetí dveře vlevo. Proč by tedy pacienti byli na chodbě? Nicméně ani zde se pacienti s covidem neléčí. Čtvrté video, lízání klik, čtvrtý díl. Pavilon 3, ušní, nosní, krční. Na dveřích, se kterými marně lomcuje, nápis pohotovost. Pokud je tam v běžných ordinačních hodinách, tak je logické, že pohotovost je zavřená a prázdná. Páté video, seriál Bulovka lízání klik. Je pouze sestřih předchozích videí. U brány, kde hovořila s mediky, taky bylo sděleno, že pacienti s COVID-19 se léčí na infekčním oddělení, což je pavilon 7. Proč tedy Jana nešla rovnou tam? Proč nám ukazovala jiná oddělení? Navíc není zřejmé, který den a v kolik hodin natáčela. Veškerá videa jsou točena tak, že hlavně je vidět, jaký má Jana make-up. Namísto toho, aby bylo patrné,
na kterém oddělení natáčí. Kdo to tam nezná, tak nepozná, kde točila. Takže se přidávám k Monice. A ve většině z těch ambulancí by si přece nikdy nemohla přijít do styku s nakaženým člověkem. A na místě u hlavní brány hned ten mladík řekl, že jsou nakažený na infekčním. Tak sakra, proč si tam tedy nešla rovnou a hrála jsi tohle divadlo? A jak jsi sama řekla, tak jsi byla na Bulovce už od 2 hodin odpoledne a v jiném videu jsi zmínila, že už po Bulovce chodíš snad nějaké ty 2 hodinky. Takže dejme v tu chvíli mohlo být kolem 3:30. OK tedy, podíval jsem se na ordinační hodiny ve všech ordinacích a skoro všude mají do 3:30. Takže ten čas, kdy jsi tam byla, tak lékaři ordinovali. Jen tedy ambulance má od 16 hodin. Tak by mě jako v skutku zajímalo, proč ani v jednom z videí ty alespoň za zády neprošel ani jediný lékař a ani jediná sestra. Buď si měla jenom to štěstí a zrovna ti nikdo neprocházel za zády, anebo je v tom tak trochu něco jiného. Hold, asi budu trochu za více toho zlého a trochu jsem více pátral ve těch chybách a hlavně hledal nějaké důkazy, které by potvrdili, že nám tak trochu lžeš. A víš, co jsem našel? No, ty bys si asi řekla, že nic. Ale v jednom z tvých videí jsem zahlédnul hodiny a strašně mě zajímalo, kolik je na ně hodin. A protože točíš v hodně mizerné kvalitě, tak to moc nebylo rozeznat. Ale jenom pro tvoji informaci, obraz se dá vyčistit. A když si ty hodiny přiblížíme, tak jde vidět, i když tedy velmi špatně, že ty hodiny ukazují 10:30. Ale si s toto můžu říci, že se nejedná o večer. V tomhle videu jsi totiž do budovy vešla dveřmi a bylo světlo. Navíc video bylo bez střihu. Takže to muselo být 10:30 ráno. Ale zase je otázka, proč okolo tebe neprošel ani jediný zdravotník. Proto mi něco říká, zda jsi vůbec na té Bulovce byla v pracovní den a ne o víkendu. To by potom ty prázdné chodby dávaly veliký smysl. A teď jsem velmi zvědavý, jaký argument na toto bude Janička mít. Pokud by si tam totiž byla jenom přece ráno, tak by si nám přece řekla, že jsi tam ráno a ne odpoledne. A takové keci, že to není pravé, si skutečně strče za klobouk. Klidně se ten screen může dát vyčistit ještě více, než tomu je. Ono totiž i z toho originálu jde vidět, i když tedy hodně mizerně, že ukazují skutečně 10:30. Jo, a abych nezapomněl, v té době byla karanténa a doporučovalo se, aby lidé s příznaky koronaviru anebo jiného onemocnění to řešili spíše telefonicky, než osobní návštěvou. Proto třeba ty prázdné čekárny? Anebo si skutečně myslela, že tam budou na tebe lidé s koronavirem čekat a se na Bulovce stavíš a mohla si se pěkně natočit? Tak naivní snad ani ty nejsi. Ale chápu, že jsi potřebovala sehrát divadlo, jak jsou chodby prázdné a jsou lidé, kteří ti to bohužel uvěřili. Janičko, zeptám se tě na rovinu. Nemáš tak trochu černé svědomí díky těmhle videím? A než budeme pokračovat ve sledování videa, tak ještě malinko odbočím. Jak to máš s tou rouškou? Nosila jsi ji, anebo ne? Tam se jen proto, že jsi na demonstraci tvrdila, že ji už od března nenosíš. Taky, Vysočina nenosí roušky 2 měsíce, proč je máte kusy? My nenosíme roušky od března, protože si nechceme snížit imunitu, proč? Chcem zůstat zdravý, nechceme být nemocní, to chce primula. Ale je zajímavé, že třeba na těchto fotografiích ji máš, anebo i v dalších videích. Tak nosila jsi tedy tu roušku, anebo ne? Ale je fakt, že jsi na jedné demonstraci tu roušku skutečně neměla. Sama jsi to ve videu říkala. Proč jsem stranou? Jenom proto, že jsem opět byla vyzvána vzít si roušku, kterou si nikdy na sebe nevezmu. Nikdy už nedovolím, aby děti, seniori a důchodci byli kvůli tomu, že musí nosit roušku, ohrožení na zdraví, na infarktu, na mrtvici, na snížení imunitního systému. Nikdy už to neudělám, nevemu si ten hadr na hubu, ani když mě vyhodili z autobusu i s mým nemocným synem s berlemi. Ovšem, když se podíváme na události, které předcházely tedy tomuhle videu, a to ze stejné demonstrace, tak možná zjistíme tak trochu něco jiného. Tak jak potřebujeme my, ne oni. Poprosit, abyste si nám dala jsme daňový poplatníci. Jo, jasně, já už odcházím. Já ti tedy nevím, ale hrát si na hrdinku a zbabíle si přitom tu roušku nasadit, tak to je fakt něco. Přece sama jsi v tom videu řekla, že si tu roušku už na sebe nikdy nevezmeš.
Hele, proč si to tedy těm policistům hned neřekla? Že by strach z pokuty, tak to by samozřejmě dávalo smysl. Ale pokud tvrdím, že si ji nikdy nevezmu, tak si za svým názorem přece stojím. A nebojí si snad ten typ, který mění názory, tak jak se mu to zrovna hodí? Mně se, Janičko, totiž dost často zdá, že máš hubu pouze plnou keců a nic z toho. A pokud si nepamatuješ, kde co říkáš, tak si raději kup debilníček a všechny své výroky si zapisuj. Potom by se nestávalo, že v jednom videu něco řekneš a v jiném zase něco jiného. Ale raději se vraťme k té tvé podivné návštěvě Bulovky. Takže challenge. Kdo mi přivede skutečného člověka s pozitivním testem na covid, dá mu pusu, budu se s ním líbat. A pokud získám do konce tohoto týdne 1000 odběratelů, aby jsme to lidi mohli streamovat live, aby vlastně se to dostalo mezi vás všechny, tak 1000 odběratel bude odměněn, že bude svědkem a vezmu ho sebou na lízání, klik na Bulovku i zdí. 1000 odběratelů? Proč zrovna jsi chtěla získat těch 1000 odběratelů? Zaplat pámbu, že jsem si ještě kvůli tobě nainstaloval adblock. Takže tohle jsou challenge, co vám dávám. Protože covid neexistuje, za měsíc dostávám tisíce zpráv denně a nikdy jsem ještě neozval nikdo, kdo by covid měl, nebo aspoň znal někoho, kdo by covid měl, a nebo ten, koho zná, by znal někoho, kdo covid měl. No, v České republice tou dobou bylo jen pár stovek nakažených a tvoje sledovanost není až tak vysoká, aby mohl někdo znát, kdo byl skutečně covidem nakažen. V České republice žije přes 10 mega lidí a jaká je pravděpodobnost, že by zrovna někdo z nich narazil na tvůj kanál, aby se s tebou, tedy jak ty říkáš, mohl líbat? I když tedy na YouTube bylo pár videí, kde mluvili lidi, kteří si s covidem prošli. Jejich videa najdete samozřejmě dole v popisku tohoto videa. Tak se sám sebe ptám, proč si ty lidi vlastně kontaktovala a nechtěla se s nimi setkat? Nic horšího, než aby tě poslali do prdele, by se stát nemohlo. Když jsem si myslela, že vám ukážu, že Donald Trump a USA už demonstrují a zároveň prošetřují všechny ty nelegální kšefty, kdy Fauci vlastně i přes zákaz americké vlády od roku 2015 financoval výzkum ve Wuhanu viru a že v podstatě se teď ukázalo, že to je celý komplot Billa Gatese a Fauciho, jak nastolit diktaturu a jak diktaturu a jak vnutit lidem ty smrtící vakcíny, čipy do hlavy, protože proč už teď Microsoft a počítače, to je zastaralé, oni to neustále upgradeují, chtějí teď, abychom ty softwary měli pod kůží, aby se vlastně mohly softwary v našich tělech řídit, naše myšlení, vidíte, pořád houkají houkačky, pořád houkají sanitky, pořád jsem věřila tomu, že když vám ukážu, že 3x víc lidí už spáchalo sebevraždu, než umřelo na pofiderní covid, že vás tím nějak přesvědčím, když vám budu ukazovat 39-leté ženy, které skočily pod metro ze zoufalství, herečky nebo zdravotní sestry, co už z toho stresu dostali nějakým způsobem infarkt, že vás nějak přesvědčím. Pořád jsem si myslela, že je ještě cesta, jak vám ukázat, že na obyčejnou chřipku zemřelo 10x víc lidí. Tak na obyčejnou chřipku zemřelo 10x víc lidí. Uvidíte, že se kriminalizují demonstranti, že nemáme právo už ani na vlastní názor, že nemáme právo na vzdělání, že listina práv a svobod je v koši. Pořád jsem prostě pevně věřila tomu, že nějaký ten argument k vám pronikne, že si uvědomíte, že se hraje o osud této planety, že se hraje o dobro, že se hraje, že je to velký souboj mezi dobrem a zlem, mezi totální diktaturou. Proč? No jednoduše proto, protože čipy do hlavy a vakcíny by nám nikdy v životě nedovolili demokratické parlamenty přijmout vlastně dobrovolně. Nikdy by si nenašli mechanismy, jakým způsobem donutit demokratické státy, senáty a parlamenty, aby se lidi donutili povinně se vakcinovat a povinně si dát čipy do hlavy. Nikdy by tyto zákony neprošly. Bill Gates už nechce žít ve 2D realitě s Microsofty v počítačích. Samozřejmě, že chce žít ve 3 a 4 a 5D realitě se softwarem pod kůží. A k čemu mi to bude, až moje děti ztratí právo na vzdělání, na svobodu, budou mít ty čipy v hlavě, apky šmírovací, budou furt pípat, budou vás vyvádět z Alberta, pro boha lidi. Nenechám svým dětem dát čip do hlavy. Moje děti nebudou mít žádnou apku a nebudou mít žádné tvé
čipy ani vakcíny smrtící, ve kterých jsou skryté sterilizační látky, aby pak se za 15 let zjistilo, že nemůžou mít děti, nemůžou mít potomky a neprokázala se za 15 let souvislost, protože ta souvislost tady je, ty si platíš VHO. Opravdu nesledujte televizi, hledejte si sami ty weby, ta čísla, Státní zdravotní ústav, YouTube kanály, všechny ostatní weby sledujte, ale mainstreamová média jsou do toho zatažená, jsou hráči té hry COVID Gate, mají na stoli totální paniku a strach u lidí, abychom se nechali očipovat, zřídili si mobilní aplikace, která bude pípat, takže třeba přijdete do obchodu, začne to pípat, že jste nakažený, nebo že jste od člověka, který byl někde, nějakým sfalšovaným testem na COVID, označen jako pozitivní. Co to pořád mileč o těch čipech v hlavě? To snad žijeme někde ve sci-fi? Neplete si ty už tak náhodou realitu s filmem Terminátor? Milá Janičko, ty se nám asi moc díváš na tu televizi. Vidíte, nemocnici na Bohovce. Co jsem vám předpověděla, lidi, ve svém prvním videu, je to jednoduché. Předpověděla jsem vám, že 24. března to neskončí, že to na Velikonoci neskončí. Řekla jsem vám, že vás primula na duben, březen, květen zavře. Stalo se všechno, co jsem v tom videu s názvem sdílet, puste si to na YouTube řekla. Hele, za něčky se nám stala druhá Jolanda. Víš, ono se to dal odhadnout, že karanténa 24. března skutečně neskončí. Já osobně jsem s tím počítal, že tento stav bude trvat minimálně do půli května, anebo ještě déle. A nemusel jsem to přitom dávat na internet, jaký dobrý věštec jsem. Ta šance, že karanténa skončí v březnu, byla přesně půl na půl. Proto to z tebe ještě nedělá věštce. Taky jsem řekla, že budu lízat kliky na Bulovce, budu chodit tou čekárnou sem a tam, že budu lízat zdi, abych vás přesvědčila, že COVID neexistuje. Ty jsi ale žádné kliky na Bulovce nelízala a už vůbec žádné zdi. Ale chápu, sliby chybí. Plázno, všude prázdno. Tohle už je moje třetí video a do prdele je všude prázdno. Už toho mám naprosto, absolutně dost. Hezky umíš křičet a podle toho usuzuj, že v nemocnici už skoro nikdo nebyl. Jinak by tě někdo zatořovaný na chodbě vyrazil. Teď mluvím k tobě, ministře Vojtěchu ze Superstar, Kene. Ty super Kene, co si nevyhrál Superstar, nechyt ses ani se svojí kapelou, tak si šel dělat herce do show téhle vlády, do show STBácký Babišovo vlády. Jako zpěvák ses nechytnul, s kapelou ses nechytnul, tak teď si skvělý herec. Tak Vojtěch se sice s kapelou a jako zpěvák nechytil, ale aspoň umí zpívat. Co umíš ty? Tedy pokud nepočítám to, že docela dobře umíš křičet, a hlavně oblbovat lidi. Předvádíš nám tady pandemii, která neexistuje, už jsem tady 2 hodiny, proč jsem tady nechodí novináři? Asi na všech odděleních, naprosto na všech, respirační, interna, traumačka, plicní, všude. Všude hledám aspoň jednoho pacienta, nikdy není ani jeden. Už jsme si před chvílí řekli, že jsi byla i tam, kde se s nakaženými nikdy nemůžeš sejít. Protože ty oddělení se jich prostě netýkají. A klidně by si tam mohla chodit i týden v kuse. Tak poslouchej ty, Kene ze Superstar, teď ti něco řeknu. Moje děti nechodí do školy, všechny děti nechodí už 9. týden do školy. Svoboda neexistuje, kriminalizují se demonstranti, ztratili jsme právo cestovat, právo žít, právo na vzdělání a žádní pacienti nikde nejsou. Takže ty čeští lékaři, co mi píší a co mi jednoznačně říkají, že každý, kdo má astma, každý, kdo má zánět průdušek, každý, kdo má rakovinu, plic 4. stupeň, tak se musí psát, že jsou covid, aby si měl nějaké údajné nakažené. Jo, to myslíš tady tohoto doktora, který ti napsal e-mail. Já jsem dostala naštěstí dopis od českého lékaře, kterému se přidávají další a další. Upozorňuji každého lékaře, který toto ví, že se to v jeho nemocnici děje a mlčí. Takže každý takový lékař se dopouští vlastně rozporu a porušení Hippokratovy přísahy a jednou stane před vlastně, nebude nás soudit jenom tyto soudy, ale i soud nejvyšší a podílí se na zločineckém spiknutí na lidstvu. Měl by to každý lékař, který o tom mlčí a ví to vědět. A tento lékař promluvil. Prosím, poslouchejte. Prosím, poslouchejte. Jsem lékař pro respirační choroby už 21 let na různých místech. Chtěl bych vám ukázat naši místnost technickým vybavením. Takže vím, jak se jmenuje a ukázám své technické vybavení, to jen pro ty, co by zase psali, že to je fake.
V zásadě od doby, kdy nás uzamkli, až dosud je každý pacient, který přichází s respiratorním problémem, označen jako COVID. Každý. Každý, kdo přichází s respiratorním problémem, je označen jako COVID. Nezáleží na tom, zda má rakovinu plic ve 4. stupni, pankreatitidu, srdeční chorobu, selhání jater či cokoliv jiného. Jen protože přichází s problémy s dechem, je označen jako pacient COVID. Chápete ten podvod? Každý pacient je pod zkoumáním PUI a započítává PUI a započítává se do úmrtí na COVID. Média pak ukazují ta čísla jako na fotbale, aby vás vyděsili. Ukazuji vám, jak nakládají těla do kamionu, aby vás vyděsili. Já v celé své kariéře jsem nezažil, aby se těla nakládala do kamionu. To se prostě neděje. Mám pochyby, že jde vůbec o těla, nevěřím tomu. Všechny tyhle věci jsou podvod. Podívejte se na naše ventilátory a proč by jich měl být nedostatek. Toto za mnou jsou neinvazivní ventilátory CPAP či BIPAP. Je to maska, kterou dostanete na obličeji a pomáhá vám dýchat. Ale my je nesmíme používat. Od té doby je tu COVID absolutně ne. Že prý by to způsobilo šíření rozptýlením aerosolu. Nesmíme použít, protože pacient by mohl kašlat. Musí jít hned na plicní ventilátor. Není to normální způsob, který bychom pacienta běžně ošetřovali. Máme přístroje na zlepšení dechu průchodem vzduchu bronchodilátoru. A ty také nesmíme používat. Takže nesmíme dělat nic, co bych mohl normálně dělat. Každý pacient, který k nám přijde bez ohledu na jeho medicínskou historii, je označen jako COVID. Takhle si vyrábějí ta čísla. Takže když takový pacient zemře, jedná se o smrt na COVID. Děje se spousta divných věcí. Pokud jde o testování, sleduju to už asi měsíc a vy můžete taky, protože na CBC News se o tom mluvilo včera večer. Oni netestují na virus, když onemocníte, když jdete do nemocnice a jste běžně ošetřováni na chřipku. Tak co se týká toho tvého lékaře, kterého jsi zmínila, tak opět přečtu jeden komentář, který se k té tvé lži vyjádřil. Zas už musím reagovat. Doneslo se mi, že Jana Peterková zaslouží na svém profilu čte dopis, který údajně poslal český lékař a dokonce, že jí poslal fotky, dopis ani fotky neukázala, jen v dalším příspěvku citovala dopis. Je s podivem, že znění toho dopisu se naprosto shoduje se psaným překladem videa, kde údajný lékař USA mluví o koronaviru. Silně pochybuji, že je to lékař, neboť tvrdí, že tam mají přístroje bronchodilatátory nejsou přístroje, ale léky. Dále se pozastavuje nad tím, že pacienti jsou dáváni na plicní ventilaci a nejsou připojeni jen na přístroje CPAP či BIPAP. Tyto přístroje se používají při léčbě spánkové apnoe. Dále uvádí, že se provádí testy PCR a na výsledky čekají 2 až 3 týdny. U těchto testů jsou výsledky do 48 hodin. Přikládám odkazy na Janino lživé video a její přepis údajného dopisu a nakonec přikládám odkaz na video z USA. Je možné, že někteří lidé ten Janin profil neuvidí, neboť Jana dělá tvrdou cenzuru. A kdo píše komentáře, které se jí nelíbí, tak je od ní zablokován. Už je nás dost, kdo její profil nevidí, ale jsou lidé, kteří ji vidí a sice na její příspěvky mlčí, ale dávají vědět o jejich lžích. Odkaz na článek s videem máte opět v popisku videa. A Janičko, prosím tě, můžu se tě zeptat, co se stalo mezi tebou a Kovým? Tak v jednom videu a další, jak ty říkáš, tvé kamarády youtubery požádáš, aby natočili video pro spolužáky tvých dětí a potom na něho začneš dělat reakce. To tě jako dost naštvalo, že ti to video nenatočil? A nebo jsi se na něm chtěla pouze zviditelnit? Chtěla jsem poprosit nějakého youtubera, Portyho, Kovyho, Creepyho, jestli by nemohl natočit v nějakých těch videích, až bude zase komentovat, dám si to teď správně, jak mi to Porty poradil, mám to správně, Porty? Ok, doufám, že jo. Jestli by mohl podpořit moje děti a natočit pro děti ze základní školská, že nemůžou za to, že jejich matka je hysterka a že dělá tahle videa, aby se nestrapnili chudáci ve škole, nebyli šikanováni. I když tedy podle těch čísel se ti to moc nepovedlo. A proto se teď na chvíli u této série videí zastavíme. A pokud někdo z vás má rád Kovýho, tak tuto část raději přeskočte. Postupně se vám tak do telefonu ukládá seznam érouška čísel těch, kteří byli poblíž vás. Tento seznam zůstává ve vašem telefonu, nikam se neposílá. Je tak naivní? Jakože si myslí, že ty data, co na nás tyhle ty společnosti, ty bilionářský globální zájmový korporace sbírají, že to nebudou nikam posílat?
Kovi, sorry, jsi tak naivní, Kim Jong-un, čínský komunistický prezident a všechny ostatní diktátorské země, myslíš si, že nezneužívají data, která o nás nasbírají přes čipy a přes apky? To nemyslíš vážně, že ne? Ale Janičko, a ty jako nepoužíváš Facebook anebo Google? Víš ti jako vůbec, kolik dat tyhle společnosti o tobě vědí? Pokud ne, tak si to zkus někdy zjistit. Dokonce i Facebook takovou možnost, kde si ty data může stáhnout, umožňuje. Ale co mě jako na těch videích ohledně Kovýho nejvíce zaujalo, tak je to, kde jmenuješ, kolik mám ve videu skrytých reklam. Takže první reklama, Eroška. Dobrý, takže jsme na sponzorovaném nějakém kanálu. Další reklama, apka a Bluetooth, jen tak dál. Další reklama, Eroška číslo, tak sleduju reklamní blog nebo nějaký originální YouTube kanál. Takže další reklama, Bluetooth, ještě jsi nám ukázal iPhone, pak ta aplikace Eroška, na který chce někdo vydělat miliardy. Ty člověče, nevykešoval jsi už tak 400 tisíc za ty 3 minuty, co ti poslouchám? Česko Digital. Na to taky kouknu, co to je za firmu a kolik si od nich vykešoval za sponzory tohohle videa, což není obvinění, to je otázka. Kovy, Česko Digital, nová firma, nová apka, hej, tady se točí miliardy, tady keše lítaj. Apple a Google, další keše tečou, ty kráso, to je reklama nadupanější než na Nově, to ani Borhyová na svůj plastikový model na hlavě nenazbírá tolik kešů, kámo. Hej, Andrej Babiš, další STBák, další keše od ANO, ty kráso, to je nejvíc reklamní výdělečný fake ever. No, znovu musím ale upozornit na to, že ty bez reklam videa také nemáš. To ta dračí krev, to asi není reklama, že? Mě by jako fakt zajímalo, kolik ti za ní zaplatili. Ale neboj, použiju pouze tvůj argument, tohle totiž není obvinění, jen otázka. Ahoj, vítáme se na svém kanálu, Jana Petrková, COVID-19 po 20 století. YouTube beří mě sledují proto, aby se dozvěděli, kdy půjdu lízat kliky na bulovku, lidi, půjdu tam brzy. A stejně jsme se skutečně lízání klik na bulovce nedočkali. Tohle je ale vysílání, které jsem začala netypicky. Vy víte, že jsem vyhlásila válku českému youtuberovi Kovimu, protože jsem ve svých předchozích videích odhalila, že pan Kovy ve svých šotech, které vydává za zábavné šoty a které vydává jako šoty v režii nám tady trošku blázní počítač, asi se Kovy zlobí, už mu zvoní, už ti zvoní v uších Kovy, víš, co tam zase na tebe nachystanýho? Já teď osobně nevím, co zvoní Kovýmu, ale vím, co zvoní mě. Největší hoaxový kampaně všech dob, kdy se vám někdo snaží namluvit, že jediné, co potřebujete, jsou čipy v hlavě, robotizace, diktatura, totalita horší než KLDR a ještě k tomu potřebujete místo bavení se a zábavy sledovat v apkách nějaký čísla, nevěřit rektorům, kteří říkají, že je tady méně nakažených než na chřipku, že je to strašně nebezpečný a ve skutečnosti je to prostě COVID-gay, to je jeho PR kampaň, tyhle 5 minut, 500 tisíc minimálně keše lítaj. Lidi, nevěřím tomu, že tomuhle vy věříte. No já zase nevěřím, že tolik lidí věří Janě Peterkové. Já jsem dneska tedy zveřejnila, kromě výzvy Kovyho, že Bill Gates je neonacista, pozor, to není fake, není to hoax. Je to na mém facebookovém profilu Jana Peterková, ze kterého čerpám. Tam máte všechny odkazy na to, že Bill Gates se veřejně přiznává ke skupině eugenika. Projděte si to prosím Googlem, lidi, prosím, moc vás o to prosím, jestli chceme zachránit naše děti, musíme začít číst, musíme začít analyzovat ty informace, musíme potom jít, jinak už náš život nezískáme zpátky. V volebním období. Ono to zní dobře, eugenika, no ale potom, když se do toho podíváte na Wikipedii, ono je to neonacismu, on je nacista. Jeho veškeré učení je založené na Planned Parenthood, což je plánované rodičovství. To taky nezní tak špatně, že ne? Ale když si přečtete, co plánované rodičovství, jehož vlastně skupinu vedli Rockefellerové a jeho otec Bill Gates je, tak vám asi budou naprosto mrazit na zádech stejně jako mě. Lidi, pozor, je to snaha nacistických ideologů propagovat ideál rasové čistoty. Někteří lidé jsou pro ně nebezpečná chovná zvěř, je to lidský plevel, který je třeba utratit a pozor, rasové segregaci zejména židovského a slovanského národa, tedy nás, oni stále věří. Pozor, to není fake, to je oficiální prohlášení Billa Gatese, který se k neonacistům, eugenikům přiklání. Tak zde musím skutečně Janičce zatleskat. To je snad poprvé,
kde řekla pravdu. Ale i když ne tak zcela. Já jsem se podíval na Wikipedii a to, co Janička tvrdí o eugenicích, tak je sice pravda, ale pozor, jen za druhé světové války, kde se takhle chovali pouze nacisté. Pokud totiž chceme vědět, čím se eugenika zabývá dnes, tak si musíme přečíst trochu jiný text, na který tak trochu Janička zapomněla. Dnes se eugenika ve vyspělých zemích omezuje zpravidla pouze na těhotenství. První skupina metod používá diagnostiku, která odhaduje dědičné choroby a vady u plodu. Vadné plody jsou pak doporučovány k interrupci. Druhou metodou, která je však zatím spíše věcí budoucnosti, je cílené inženýrství spojené s umělým oplodněním, které zatím má podobu výběru vhodného dárce vajíček či spermatu a případně testování a výběru z většího počtu embryí vytvořených umělým procesem. Výhledově se však postupem rozvoje genetiky předpokládají i zásahy do genomu vajíček, embryí či zygot, minimálně pokud jde o odstranění genetických vad a poruch. Zdroj na článek z Wikipedie najdete opět dole v popisku tohoto videa. Aby se vrátila naše práva na vzdělání, naše práva na cestování, všechny naše práva, aby se vrátila tyže lidi. Já nebudu čekat, až moje děti přijdou o vzdělání, o právo na vzdělání, o svůj život, o právo sportovat. A co jim pak řeknu, až se to za 10 let vyšetří? 35. den karantény. Není už to docela dobré datum, protože vy děti mi píšete, že chcete za spolužáky, za kamarády, za svými vlastně kolegy, dejme tomu z klubu, za trenéry, chcete si prostě hrát. Vaše matky si mě snaží přesvědčit, že nejvíc cool je pro vás být doma, zavření s mámou. Lidi, hej, nebudu věřit vašim mámám, že jako jediné, co si ve 13, 14, 20 lety, ve 20 letech přejete, je být zavřený doma 35 dnů s matkou. Připravit naše děti o život, který mají právo sportovat, hrát si, být ve škole se spolužáky, být šťastné, jezdit na tábory, na soustředění, na fotbal, na hokej, na karate, judo. Vím, že vám to děti chybí, píšete mi. Dovedeme děti do školy, řekneme učitelům, nás to nezajímá, že je zavřeno. Je povinná školní docházka, v zákoně je. Takže tady máte děti a budete je učit bez toho za to placení a protože to je v zákoně. Naše děti už nikdo ze školy nevyžene. Nikdy. Nikdo naše firmy a naše podniky nezavře. Vyučovaly se děti za války. Bombardovali Londýn a děti byly ve škole. Hitler nezavřel školu. Nikdy nikdo nezavřel školu, kromě skvělého marketingového podvodu na lidech COVID-19, který nám zavřel školy poprvé od Marie Terezie. Učí se děti v nemocnicích, učí se onkologické děti, učí se děti v Africe s ebolou, s AIDSem, učí se humanitární pracovníci vzdělávají děti v afrických slamech, co tam umírají na hrozné nemoci, ale prostě naše děti si neučí kvůli rýmě a nebudou se učit půl roku. Protože vy všichni věříte tomu, co vám řekne vláda. Každopádně se může Jana Peterková radovat. Už může v klidu chodit do práce a má dost času na blbnutí na internetu, protože se konečně dočkala toho, o co jí převážně šlo. A to, aby děti začaly chodit znovu do školy. Sice se letos do školních lavic nevrátili všechny děti, ale značná část ano. Že to byly tyhle ty údajní Číňani 44, že to byly agenti CIA, kdo jiný by to asi proboha byl. Proč by Čína někam běhala, ježišmarja, co se děje v Číně, to se nikdy nedozví. Byste pátrali investigativci celý měsíc v Číně, to se nikdo prostě nedozví, co se tam děje, to je tak směšný. A k čemu mi to bude, až moje děti ztratí právo na vzdělání, na svobodu? Já vám tedy nevím, ale děti při karanténě přece nestratili právo na vzdělání. A nebo, že by mi snad něco uteklo? A nebo ať mi sama Janička vysvětlí, jakým způsobem vlastně děti ztratili právo na vzdělání. Pokud mi je tedy známo, tak výuka pokračovala. A to online formou. A nebo si snad máme myslet, že jsi se doma se svými dětmi neučila? To by si ale potom byla právě ty, která by svým dětem odepřela vzdělání. Ale ne už vláda, která rozhodla tak, jak rozhodla. A navíc tím, že se děti vrátili do školy, tak nastala tato situace a já se osobně bojím, aby nebylo za měsíc anebo dva ještě hůře. Jak víte, média po mně jdou, zahájili na mě štvanici. Proč? Proč lidi? Z jediného důvodu a to z toho, že vám říkám pravdu. Zveřejňuji ta čísla, zveřejňuji weby,
a dělám analýzu Státního zdravotního ústavu a čísel. A je jen! To jsem se bála! Říkám vám ta skutečná čísla, chodím je říkat i premiérovi Andrejovi Babišovi před úřad vlády, jak jste viděli včera, nemlčím. A proto nám nebyla vytvořená společenská objednávka a teď samozřejmě neříkám, že vládou, to absolutně neříkám. Já vládní nařízení dodržuji, to vy víte. Dodržuji to proto, že nechci dostat pokutu 20 000 zbytečně, proč? Ale ze sraček můžete vytáhnout se. Pokud rozvážím pomoc sociálně slabým, vždycky mám roušku. Zveřejnili můj soukromý archiv média před 12.3., tedy před vyhlášením nouzového stavu. Sociálně vlastně slabí se ozvali, napsali vlastně petici za to, aby média napravili tyto lži. Uvedli v ní, že já nejsem člověk, který teď se rozhodl pomáhat chudým, já jim pomáhám konstantně, stabilně, takže jsem za nimi jezdila vždy v těžkých chvílích, epidemii chřipky a podobně, nebo době mezi prvním a sedmým, protože přežívají z životního minima 5600 korun příspěvek na živobytí. Podívejte se prosím na to, z kolika peněz má vyžít maminka s malým dítětem, když plíny stojí 400 korun. Proč by lidé, kteří byli na ubytovně, si sakra kupovali plíny za 400 korun? Víš o tom, že se stále dají sehnat takové ty hadrové plíny, na který jsme jako malé děti vyrostli my, vyrostli jsem na nich já, vyrostla jsem na nich ty a vyrostli na nich dokonce i naši rodiče. Tak proč někomu kupovat plyny za 400 kaček, je stačí někomu darovat hadrové plyny, které se dají posléze znovu prat a použít každý den znovu. Ale plně to chápu, že jestli ty maminky potřebovaly nějakým způsobem uplatit, aby ti chodili na ty tvoje takzvané demonstrace, a to ještě v době karantény. Jenže tím si je ohrozila též. A to díky možné pokutě, které jim za nedodržení nouzového stavu hrozila. Tak to si asi ty maminky neuvědomili. A dokonce jde slov Jirkyho Horváta, což je tvůj bývalý přítel, stříhač, kameraman, kuchař a chůva pro tvoje děti, řekl, že jsi jim i kolikrát dokonce zaplatila. Ovšem, jak to tak u tebe bývá zvykem, zaplatila jsi všechno popřela. A to včetně tvých maminek, které začaly nadávat na Jirku. Maminky vám toto teď popíšou sami, i to, co si o takovém člověku Jiřím Horvátovi myslí. Jiří Horvát, jsem chodil vždycky 14 dní před mateřskou, protože věděl, že třeba nemám, jo, že už nemám třeba na jídlo, na všechno, jo, přines, vytáh na mě 5 000 a řekl, budeš vypovídat proti Janě, jo. Já jsem řekla, že ne, že ať to nechá, protože já nejsem zvědavá, já se neponížím, abych za pár korun nikoho udávala, já nejsem žádná udavačka, jo, a prostě to se nedělá, to je hyenismus. Jak jste se cítila, když se tedy snažil zneužít vaší sociální bídy uplácením? Cítila jsem se strašně, protože tohle je ponížení, které nikdo nemůže ani zažít. Ale Pán Bůh ho potrestá, protože Pán Bůh je nahoře všechno vidí a pravda vítězí. Tak špatný herecký výkon už jsem dlouho u nikoho neviděl. A dá se vůbec takové ženské a mamince věřit, které jsi před jednou demonstrací řekla, co má křičet na českou televizi? Český televizi, jenom řekněte, že jsou lháři, jo? Jdeme na to, jo? Jak tohle tedy vysvětlíš? Takže díky tomuhle bychom ti jako měli věřit, že jsi i tentokrát neřekla maminkám, co mají proti Jirkovi říkat, aby si zachránila svoji kůži. Stačí se pouze podívat na tu nejmladší slečnu, která tedy nevypadá moc přesvědčivá, že to říká sama od sebe a vypadá to, jako kdyby hamba fackovala. Probíhalo vlastně každé to předání toho daru transparentně, to znamená, že se natočilo na kameru, zdokumentovalo, zapsalo a dárce byl vlastně obeznámen s tím, jak ten dar byl transparentně předán. Ano. Ale chápu, že tréma z kamery může dělat své.
Tak zdravím vás tady z Řeporyjské ubytovny. My nyní chodíme vlastně s policií pokoj po pokoji a zdokumentováváme všechny trestné činy, které tady Jiří Horvát páchal. Zejména jde o trestné činy nucení k výpovědi, křivé výpovědi, uplácení, nabízení hotovosti nelegálním způsobem, nezdanění hotovosti za trestný čin křivé výpovědi, ke kterému pod pohruškou vydírání nutil maminky, zejména maminky, které vlastně jsou sociálně slabé a na konci měsíci už neměly co jíst. Ale hlavně, že Janička ví, co to je křivé obvinění. Očividně to řekla ze své vlastní zkušenosti. Ono je také zapotřebí si uvědomit, že již Jana Peterková stala minimálně jedenkrát na lavici obžalovaných, a to za pomluvu a křivé obvinění. A tady mám vzkaz pouze pro ty maminky. Opravdu vám stojí říkat to, co vám očividně Peterková nakuká, že je pravda? Předem upozorňuji, že za křivé obvinění vám může hrozit až 8 let. Bojovali jsme v řadě míst, já třeba s justiční mafií, jiné maminky zase s jiným druhem zla i kriminální činnosti, ale hnusnější, odpornější, zvrácenou lidskou špínu než ty, Horváte, pacholíku a Špoulová, jsme nezažili. Ať skončíte v pekle, ať vás ďábel spálí na popel. A v kriminále. Tam se budete mít dobře. A maminky mají pro Horváta také vzkaz. Jsi špína, nic jinýho, jenom špína. Zemřeš strašlivou smrtí. Pán Bůh je nahoře, všechno vidí. Tak tady mi to celkem pobavilo. Tak ta mladá holčina si bere do úst Boha a přitom někomu přeje smrt. A co desatero božích přikázání? To ti jako nic neříká. A zvláště to druhé a osmé. No Bůh asi z toho nebude moc nadšen. Lidičky, prosím, modleme se všichni za Jirku. Ti, co jste ateisté, tak stačí prostě myslet, já nevím, na hezký věci, modlit se třeba k někomu v nebi, koho máte rádi. Andělíčky přivolávat, jakoukoliv formu pomoci. Já jsem teda věřící, jsem katolička, takže se budu modlit Otčenáš. Paní Peterková, vy jste ve videu řekla, že jste katolík? I vás se tedy zeptám, jestli znáte 10 božích přikázání. A to hlavně též to druhé, osmé a hlavně to šesté. Nebudeš cizoložit? Však asi víš, jak to myslím. Ano, teď myslím přesně ten milostný trojúhelník mezi tebou, Jirkem a tvým bývalým webmasterem, který se od těch tvých nesmyslů kompletně distancoval. To už skutečně pomalu vypadá na novou telenovelu. Řekneš tedy lidem, že se jmenuješ, takže jsem tedy s Nelinkou, s Lučkou. A s Tončou. Ještě vlastně by se k nám měla připojit maminka Míša. Míša. Milan. A Milan. Ty by měli vlastně každou chviličku dorazit, ale Míša vlastně ti tady podepsala to čestné prohlášení, že máš mluvit za všechny maminky. Tak za prvé, je sice hezké, že nějaká maminka podepsala čestné prohlášení, ale prostě jo, tím pádem neukázali opět do videa. Že by žádné nebylo, ale chápu. Dovídá se jenom přece dá říct všechno možné. A za druhé, zde tvrdíte, že jste ty dary, které dle slov Jirky Horváta byly úplatky, tak byly přes nadaci a že ovšem starostové věděli. Ovšem, pouze o tom mluvíš, ale nedodala jsi opět, tak jak je u tebe zvykem, žádné důkazy, kterými by si potvrdila, že zrovna ty mluvíš pravdu. Takže milá Janičko, tímto tě vyzývám, abys dodala přesně veškeré písemnosti a všechno, co by potvrdilo, že mluvíš pravdu. Ale můžu jen předpokládat, že to neuděláš. Proč? Tak se zeptejte na to sami sebe. A potom je zde ten tvůj post a doufám, že neřekneš, že ho někdo psal z falešného profilu, aby to vypadalo, že jsi ho psal právě ty. I to dost často bývá u tebe zvykem. Sama jsi napsala, že ty dary byly od sponzorů a že se to předávalo v přímém přenosu. Můžeš zároveň ty sponzory pro příště raději uvést, aby se to dalo někde ověřit? A nebo si snad máme myslet, že to není pravda? A znovu zde uvádíš, že Jirka Horvát skončí v pekle a že ho pohání sám Satan. Já tedy katolik nejsem a proto se ptám každého, kdo věří v Boha. Za věřící může tyto slova vůbec vypustit z úst. Nejedná se tak náhodou totiž o rouhání, jen aby si u toho Satana neskončila sama. Jen se tak trochu obávám, že Bůh tě za tohle skutečně pochválí a bojím se to, že tě při tvém posledním soudě sám zavrhne a skončíš ty sama u Satana. I když je fakt, že by si vlastně potom mohla skončit v té naší satanistické sektě, jak si nás označila. A teď je otázkou, komu z těch dvou budete věřit více. To pro jako můžu říct, že jeden z nich lže. A to který? Tak na to si udělejte vlastní názor. Buď můžete věřit člověku, který se stal pouze obětí této ženy pro své vlastní potřeby, anebo ženě,
která už v minulosti lhala, a to nejednou. Mně se totiž zdá, že karanténa skončila a Jana Peterková už nemá o čem točit, tak si vybrala snadný cíl, aby mohla pokračovat. I když tedy velmi nešťastně a riskuje, že přijde i o ten zbytek cty, který jí zbývá, a to nejen u těch jejich lidiček, kteří ve všem stále věří a podporují. I když vlastně takových jich čím dál tím více ubývá. Stačí si jen uvědomit, kolikrát už svůj názor změnila a kolikrát všechno otočila o 180 stupňů. On i její přívrženci se dnes v těch jejich myšlenkových pochodech začínají kolikrát ztrácet a ptají se proč. Ale když jsme už u toho pomáhání těm chudým maminkám, tak skutečně to, že jim pomáháš, tak svědčí právě tento článek. Když si spíše ty maminky svojí nerozvážnosti ohrozila na jejich zdraví, a to hlavně ty jejich děti, o které jak říkáš, tak ti převážně jde. Kolikrát jí si ty děti obejmula okolo krku, a to bez roušky, kterou jsi měla celou dobu uvázanou na svém krku? A znovu podotýkám, že v té době byla karanténa a mělo se vycházet pouze kvůli nejnutnějším záležitostem, jako jsou například nákupy anebo cesta do práce a z práce. A potom zde je tohle video. To vše až do dne, než tady Horvát začal za úplatky a nezdaněné příjmy nutit lidi k křivým výpovědím, trestným činům a využívat jejich sociální bídy, což je nejhorší hyenismus, se kterým se tady kdo setkal. Tím, že se policie nebojí, přesto tady teda teď pokoj po pokoji jsou vlastně sepisovány výpovědi s každou maminkou a potom samozřejmě, pokud je kryje nějaká státní služba nebo tajná služba, CIA, BIS nebo kdokoliv, protože mají vlastně přístup k mému YouTube kanálu, uvidíte, jak brzy toto video zase smažou, že bude neveřejné. Mají prostě hacknutý můj Google, WhatsApp, Facebook, ze kterého posílají nechutné, odporné zprávy, které mám psát já. Nevíme, kam až to zajde, ale my stále policii věříme. Ano. A věříme i městskému úřadu, že se tedy za maminky postaví a pokud se tedy kdokoliv objeví, Horvát, Pacholík a Špoulová, okamžitě bude vlastně přivolána zásahová jednotka. Teď jenom čekáme, až Horvát zase všechno zveřejní, aby se usvědčil v přímém přenosu sám, čemuž ho Špoulová s Pacholíkem navádějí. Je hezké, že tam s vámi byli i policisté. Ale proč nejsou na tom videu? Je hezké, že tam s vámi ty policisté byli, ale opět si nedodala žádný důkaz, že tam skutečně s vámi byli. A stačilo jen tak málo, a to otočit na ně kameru a natočit. A takový ten blbý argument, že si to nepřáli, tak si nech skutečně pro někoho jiného. Ona totiž existuje cenzor obličejů, který už si na ty policisty mohla aplikovat, aby nebylo ve videu poznat, o koho jde. A protože ve videu není vidět ani jediný policista, tak opět předpokládám, že tam žádný nebyli. A vlastně jak to máš s tím zviditelňováním na těch chudých rodinách? Sama jsi se to už několika napsala, že se nezviditelňuješ na pomoci chudým. A teď se tedy ptám i já, skutečně tomu tak není? A co je potom tohle? To jako nejsou chudí? To snad nejsou lidé z ubytovny? Lidi, věk 0 až 9 let, procento nákazy 0, počet nakažených 0, počet úmrtí 0. Je tady nějaký jeden nakažený kojenec, snad se to poznalo, že mě lehoučkou rýmu. 0, čistá 0. 9 až 15 let je tam 0,2% případů dětí, co můžou mít horečku, můžou mít rýmu. Průběh normální sezónní chřipky je milionkrát horší. Takže děti tato nemoc vůbec nepostihuje. Ano, děti mají nejmenší možnost, že skutečně na COVID-19 zemřou. Ale pořád to můžou roznášet dále. Což znamená, že když už nám někdo vzal naprosto všechny naše práva, včetně práva na vzdělání,
což už je vlastně nejvíc zločinecký čin, který tady od roku 1774, vlastně, kdy je Marie Terezie naše děti posadila do školní lavic, neudělal ani Hitler. Zde to není pravda. Oni snad za posledních 100 let nikdy nebyli chřipkové epidemie, kdyby se školy zavřeli. Oni snad nikdy nebyli uhelné prázdniny. Já když jsem byl na základní škole, tak jsem uhelné prázdniny jedenkrát zažil. A nebo se škola zavřela asi dvakrát kvůli chřipkové epidemii. Ano, sice na týden a nebo na dva. To se jako s těmi třemi měsíci, co jsou dnes školy zavřené, nedá vůbec srovnávat. Ale je zde jedno veliké ale. Dnes je jiná doba. A to plná výmoženosti, které za nás nebylo. Dnes se klidně škola může zavřít i na celý rok. A děti se pořád prostřednictvím netu, e-mailu a všech streamovacích aplikací můžou být v kontaktu s učiteli a učit se. My jsme takové moderní věci neměli. Když se za nás zavřela škola, tak nám většina učitelů nasekla i hned plno domácích úkolů a museli jsme se s nimi poprat sami. A jen hned první den po otevření školy odevzdat. Takže když jsou dnešní děti vlastně v kontaktu s učiteli a můžou se učit, tak jak tedy můžou přijít o možnost se vzdělávat, to mi jako nějak skutečně hlava nebere. Nevemu si ten hadr na hubu, ani když mě vyhodili z autobusu i s mým nemocným synem s berlemi, začali tam na nás udavačtí Češi křičet, vyhoďte je, mají roušku, a celý autobus se díval, jak těžce nemocné dítě s berlemi opouští autobus. No počkat, tvůj syn měl jako sádru, a proč by vás potom vyhodit z autobusu? Pokud jste měli roušku. Nechtěli si spíše říci, že jste ji neměli? To ale potom řidič to právo měl. I když asi většina řidičů by na to pouze upozornila. A až možná při neuposlechnutí by vás vyzval k vystoupení ven. A navíc podle téhle fotografie synáček ale žádnou sádru neměl. Tedy pokud mu ji sundali skutečně po 8 týdne, jak si uvedla v tomhle příspěvku. To je tedy skutečně zázrak? Jak se dokázala rychle uzdravit? Zůstává uprostřed vlastně v podstatě velice nepřehledné silnice a přesto se ho nikdo nezastal. No počkat, a ty jsi s ním jako v tom autobuse nebyla, aby se svého syna zastala? Pokopil jsem to správně. I když ale zase z videa bych myslel, že jsi v tom autobuse byla. Tak tedy nevím. Pustíme si ten začátek znovu. Nevemu si ten hadr na hubu, ani když mě vyhodili z autobusu i s mým nemocným synem s berlemi. Skutečně z toho vyplývá, jestli v tom autobuse byla též a ani se svého vlastně syna nezastala? To snad nemyslíš vážně. Kdo jiný by se měl svého dítěte zastat, než jeho vlastní rodič a až potom cizí lidé? Že je vlastně v České republice nová cenzura, že ve chvíli, kdy jsme začali točit tu reportáž před úřadem vlády, tak přesně v tu chvíli mě odpojil Facebook, odpojil mě od svého profilu, zablokoval mi skupinu COVID-19, vrátí nám naše životy. Co říkáte na komentáře lidi, Tomáš Tejkl? Tome, snažím se tedy lidem vysvětlit, že v České republice už je cenzura, naprosto, totálně zmizela možnost vyjádřit názor a taky vytvořit soustrast a soucit se sestrou. Pokud novináři nebudou točit, co se děje, pokud tady bude cenzura, tak jako vítejme zpátky v komunismu, v totalitě. Je to mazec, netušila jsem, že se vrátíme do 50. let. Česká republika, cenzura, říct vlastní názor, zakázáno. Jediný, co asi teď budeme dělat, bude sedět doma a držet hubu, no. Myslím, že i vy lidi už to docela vidíte. Důležitý je, abyste vy mladí lidi měli svůj názor a nepřijímali názory nikoho, kdo vám je říká perfektní, chválím. Jediné. Protesty občanů se zamlčují. Všechny aktivity, všechny výzvy k okamžitému ukončení nouzového stavu, protesty občanů, zřízení pomníčků před úřadem vlády, všechno je neustále zamlčováno, cenzurováno. YouTube je zaplavený, absolutně zaplavený, mraky a mraky videí jiných autorů. Prosím vás, už mi to nepište, jestli myslím, že jsem píča nebo kráva, nebo něco ještě horšího, co tam píšete, puste si jiná videa, jsou tam mraky, neposlouchejte to, nepište, tohle mě nezajímá, zajímají mě názory, články, weby lidí, vy co mi posíláte ty skvělý články, ty informace, děláte tu práci novinářů, děláte to skvěle. Dost často tvým argumentem bývá, že tě všichni cenzurují a neinformují o tvých demonstracích, anebo že tě cenzuruje samotný Facebook, který ti maže příspěvky, anebo dokonce dává bany. A je velmi zajímavé, že poslední dobou je to těsně před každou demonstrací a skončí těsně po ní. Tak za prvé, někdy si říkám, že jsi ten ban na Facebooku snad ani skutečně neměla. Ono to někdy vypadá, jako kdyby jsi to jen tvrdila a nebyla to pravda.
Ale to je tvůj problém. A za druhé, Facebook a každá sociální síť má svoje podmínky, se kterými každý, kdo se registruje, musí souhlasit. A pokud si je někdo nepřečte, tak to je také jeho problém. To samé platí i na YouTube, kde jsem tě jednou upozornil na to, že ty podmínky porušuješ. A to tím, že jsi začala vydávat stejná videa stále a stále dokola. I Jirka Horváci je dává na svůj YouTube kanál. Tomu se říká spamování. A jako takové to porušuje podmínky na YouTube. A mimochodem, myslím si, že zrovna díky tomuhle komentáři si mi dala na svém YouTube kanále ban. Místo to, aby si poděkovala, že jsem tě na to upozornil, tak si mě označila za hejtra a zabanovala na svém kanále. A co se týká Facebooku, tak ten většinou sám od sebe nemaže příspěvky, které by hlavně neobsahovaly rasismus, nebyla tam krev, alebo nějaký ten sexuální podtext. Pokud ti někdy smazali nějaký příspěvek, tak se zkus zamyslet, zda neporušil nějaké ty podmínky. A pokud ti zmizel nějaký příspěvek, který se ti nezdá, že by měl být smazán, tak se zkus zamyslet nad tím, kolik lidí by ti ho mohlo nahlásit a poslat ke kontrole. Ono totiž ne, za vším hledej Facebook, zvlášť dnes, když si už dokázala nasledat tolik lidí. Mně se totiž dost často zdá, že ty se jenom oháníš cenzurou, že se o tvých konaných demonstracích nepíše a žádná velká televize o nich neinformuje. Asi ti už ta práce televizi skutečně chybí. A přitom si myslím, že ani nevíš, co to skutečně cenzura je. Jinak by jsi necenzurovala lidi, kteří mají jiný názor a chtěli s tebou o tvých názorech diskutovat. To, že má někdo jiný názor než zrovna ty, tak to neznamená, že je hejtr, anebo že nemá pravdu. Tomu se totiž říká svoboda slova, mít svůj vlastní názor a rizokně i nahlas. Ale chápu, že ty na svém Facebooku a ani na YouTubeku nechce slyšet pravdu. Jen ty své bláboli, které ty stejně dneska už skoro nikdo nevěří. Ale hold, někdo zde svobodu slova neuznává. Jana Peterková totiž pouze uznává tu svoji pravdu a ostatní ji nemají, lžou, anebo se jedná o hejtry. Ještě další věc je, že ten úřad vlády nepřidal jediný televizní štáb. Takže když už se tady za celý ten měsíc rozběhla jedna jediná demonstrace, tak ji vlastně média úplně zatípli, vůbec o tom neinformovali. Tak o tohle ti jde, o popularitu. Kdo by o takovou uječenou ženskou stál? Já vím, že to stojí určité oběti Václav Havel proto, aby vybudoval svobodu, demokracii pro Českou republiku, taky musel být ve vězení. Já se z toho nehroutím, když vydržela pašeračka Tereza v iránském nebo pakistánském, nebo co sedí vězení, 2 roky ještě žije, tak já určitě přežiju české vězení, českou vazbu, rozhodně jsem zhroucená. Říkala jsem si, že jsme ten náš vztah nevzali úplně za dobrý konec. Takže já se pokusím nenadávat vám, že neumíte abecedu, ať si jdete zopakovat. Vy mi dál teda můžete psát, že jsem píčer nebo kráva, ale vždycky k tomu napište, proč si to myslíte nebo váš názor, protože všechny ty moje videa jsou apel na ty vaše argumenty, aby jsme vlastně hledali ty důvody, takže mi pište ty argumenty, nic ostatního nemá smysl, kdo mi chce psát, že jsem píča, ať jdu do blázince, puste si Babiše, svýho miláčka, puste si Trumpa, nechte se víst jak ovce na porážku, tam kam chtěj, za půl roku mi pak napište, jak jste se doma měli, kolik máte peněz, co budou jíst vaše děti a jak to vypadá v Evropě a v Řecku a jak vůbec muslimové se tady rozlízají po té Evropě. Máte na to plné právo, je demokracie, ale prosím, pište mi jen argumenty. Přátelé, já se nechci rozčilovat, nechci tady zase začít hulákat, abyste mi nepsali, že jsem hysterka, nebo mi to klidně pište, ale prosím, argumentujte v těch komentářích, jo? Tohle není apel na to, aby jsme si víceméně nadávali vzájemně, já se taky omlouvám všem, co jsem řekla, ať si zopakují abecedu, ale aby jsme zapojili úsudek, logický myšlení, kritický myšlení. Argumenty? Bohužel ve tvém případě to zde platí to stejné, co jsem řekl u cenzurování. Každý tvůj odpůrce, tím tě nemyslím ti vulgární, ale myslím to původní jádro skupiny komentujeme videa z kanálu Jany Peterkové, se snažili argumentovat a podávat i pravdivé informace. Ovšem, to jsi ale nikdy nechtěla slyšet a raději si tyhle lidi zablokovala a označila za hejtry. Tak o jakém argumentování to potom mluvíš? A to ani nemluvím o tom, že většina tvých oveček zná pouze argument. Najdi si to na internetu. Strýček Google ti pomůže. Přece ti nebudeme hledat informace. Internet je plný informací,
tak si je najdi. Ale pokud chci o něčem diskutovat a je jedno, zda na Facebooku anebo natáčím nějaké video, tak to vždy podložím nějakýma argumentama anebo zdroji, odkud alespoň čerpám. Podívej se třeba na tohle video. Všechno, co zde říkám, tak mám z internetu. Také bych mohl říci, hele lidi, veškeré články si najdete na internetu. Náš hodně stříček Google vám poradí. Ale tohle jsem neudělal a uvádím všechny zdroje, odkud jsem čerpal. A už jsou jednak zde přímo ve videu, ale také veškeré odkazy, samozřejmě dole v popisku tohoto videa. Ale ty, když natočíš nějaké video, tak si nikdy neuvedla žádný zdroj. Maximálně jsi lidi nasměrovala na svůj Facebook, kam si ty články možná dle chuti sdílela. Ale lidi ty zdroje skutečně nebudou chodit hledat na tvůj profil. A navíc se mi někdy zdá, že pokud se snažíš o argumentaci, tak ti to jako bývalé reportérce moc často skutečně nejde. A není to jako zvláštní? U reportérek bych si řekl, že argumentovat zvládají, a to přímo na jedničku. A když jsem už začal to hejtování, tak by nebylo špatné se podívat na to, kdo je podle tebe všechno hejtr. Bloody Mike, jste anarchista, když furt říkáte zločinecká vláda a další hovadiny. Bloody Mike, to je ten hejtr, co mi volí každý slovo o hlavu. Jirko, já jsem si doufala, že hejtři budou spát. Chci ten mít strach, jdeme to dělat. No, já jsem si myslela, že prostě hejtři budou spát a já tady budu vysvětlit všechny své naše myšlenky a oni hejtři nespí. No, tak já budu asi ještě chvilku ukazovat ten byt. Sadím si, že u vašeho pořbu nebude žádná revoluce. Proč vlastně ještě komentáře hejtra? Logicky, matete. To se hejtři, pane bože, proč jsou všichni hejtři z hůru? Jste psychicky nemocná, Pali. Prosím tě, Pali, na nově určitě už nic nedávaj, ale na ČT24 něco dávaj. Jaký je nějaký youtuber pro takovýhle hejtry? Kdo je takový? Jo? Tu první vlnu jsme zvládli, proč žádný zákon o pitovní vlně ve zní, jak to řekla, je prostě blbost, přesně tě lhát lidem, zase hejtr. Dobře, on tam má přijít druhá vlna, to se asi do školy nevrátíme v září, nebo nevím, jak by to bylo. Cožeš, Helen, prosím tě, Honzíku, smáš tu Helen, prosím, já už tady nebudu mít nějakého hejtra, díky Honzíku, ty táhnou tuhle zemi dolů, kdyby nebylo těch hejtrů, byla by už revoluce, dalo by se zabránit přijetí těch diktátorských zákonů a mohlo se to prostě vrátit do starých kolejí. To jako vážně, jsi všechny tyto lidi označila za hejtry a prosím tě, čím si to jako podle tebe zasloužili, když si tvé reakce čtu, anebo se dívám na tvoje poslední videa, tak si dost často říkám, jestli už je spíš ty nechováš jako hejtr. Ano? No, co jsem udělala? Můžete vás poptat? Ano? Můžete počkat, já bych s vámi chtěl hovořit. Ale já nevím důvod. Tak přátelé, slyšeli jste to sami? Jdu na autobusovou zastávku. Ta je sice v tomhle místě zrušená, ale to jsem nemohla vědět, že jo? Jdu si přečíst jediný řád, protože jsem se potřebovala dostat rychle z Malostranské A na jiné místo. Nemůžu vědět, že ta zastávka je zrušená a za mnou paní Peterková. To mě vyděsilo, jak může nějaký chlap na autobusové zastávce, kam jdu z nákupu, znát mý jméno a volat na mě na ulici. Takže to jsem se lekla v tu chvíli. Tak Jana Peterková tvrdí, že šla jen na zastávku. Tak předpokládám, že snad každý, kdo bydlí v Praze, tak ví, že tato zastávka je pouze dočasná a využívá se při odklonu dopravy. Potom jste slyšeli druhá věta, můžu se vás zeptat. Proč by si mě cizí chlap na mě měl hulákat, můžu se vás zeptat, co to za jednání? Ani nevím, kdo to je, cizí člověk v Praze v době nouzového stavu, proč by si mě měl něco ptát? No třeba proto, že dáváš videa na YouTube, tudíž se z tebe stala veřejně známá osobnost a proto tě mohl na ulici kdokoliv poznat? No, pokud by se v tu chvíli jednalo o vašeho fanouška, tak by si třeba nemusel být až tak moc jistý, zda jste to skutečně vy, Jana Peterková. Mně už se to několikrát stalo, že se mě někdo zeptal, zda jsem Tivena. A ne pouze jednou. Tak třeba proto ta otázka, můžu se vás zeptat? Snažím se rychle dostat ze zastávky z nákupu domů. Jasně bylo řečeno, že se nikdy nemáme zdržovat, že jo? Když tedy sama víš, že jsme se tou dobou neměli nikde zdržovat, tak mi tedy vysvětli, jak jsi se ocitla před úřadem vlády, kde pořádal pětní akt i David Štefl, a to ve dnech 22.4.2020. Zvláště, když jsi teď sama uvedla, že jsi šla pouze z nákupu. A jakým? Musíte počkat, zastavit.
No, můžu, ale nevím, no. Odsude. Že on mi říká, že jsem se dopustila přestupku, jo? Takže za mnou nějaké chlápy jdu z nákupu, mám roušku, dodržuju odstupy, jsem sama, nezhlukuju se s jinými osobami, začne hulákat, že jste se svým jednáním dopustila přestupku. No tak takhle třeba, když jdu do metra, na mě hulákají chlapy běžně, aby zaujali pozornost. Začne na mě nějaký chlap ze zadu hulákat, že vlezete na ty jezdící schody nebo ne, jo? Tohle prostě chlapy dělají. Tak já asi nejsem chlap, protože tohle skutečně běžně nedělám. Tak naschvál, pokud se na tohle video dívá nějaký chlap, který se dokoukal na tohle místo, tak mi dolů do komentářů napište, kdo z vás takhle běžně debilně volá na ulici na ženské. Mě by to tedy jako skutečně velice zajímalo. Tohle vám něco říká? Co? No a co? To je můj Facebook. Odkdy lezete lidem do Facebooku? Pozor, už nás šmírujou! Tak přátelé, tady jste viděli naprostý vrchol celého příběhu, že on mi ukazuje na ulici můj Facebook, chápete to? Zprvý tady máme GDPR, že vás ani hudok, které neprohlídnou, když nevyplňujete osmistránkový dotazník, že se smí použít nějaký váš údaj. A chlapík na ulici má můj Facebook a ukazuje veřejně na chodníku. A proč by ti nemohl ukázat tvůj Facebook, když ho stejně máš veřejný? Asi si tě už policie hlídá a čeká na tvoji fatální chybu. Že by se smyčka okolo tvého krku začala stahovat? Tak mě zapněte, no. Ať lidi vidí, že demokracie skončila. Ne, ať to lidi to vidí. To, paní, to takhle zůstaňte. Jsem začíná. My jednáme, jako tak jsem začíná. Tak mě zapněte, prosím, ať to celá republika vidí. No a přátelé, to, co jste teď viděli, tak jako... Až do téhle chvíle jsem se ještě jako byla ochotná bavit, jo, říct si jako fajn, tady se prostě děje něco divného. Mají maníky úplně mimo zákon, mimo mísu a tohle už mě fakt nesralo. Jak si může policaj, který se za, dejme tomu, nějaký 4-5 minut jednání se mnou nepředstavil, neukázal odznak, nepředstavil se o 3 jednotky, nepodal mi žádný vlastně informace jménem zákona, nedal mi žádný pokyny jménem zákona, zastavte se, stůjte, že mě v podstatě naprosto nestotožil s žádným důvodem, proč mě zastavuje. Jako to povídám může, pokud to dělá profesionálně, může říct jménem zákona, stůjte, jste podobná pohřešované osobě, musíme vás totožnit. A tohle mimo mísu, 5 minut na mě huláká a pak na mě začne hrabat, začne mě normálně v době karantény osahávat na ulici, ještě na tak jakoby intenzivním místě, jako je paže. To je jako hodně intimní místo, kdyby mě třeba chyt za rameno, nebo prostě mě třeba strčil do zad, ale ohmatávat ženskou tady vlastně v těchhletěch partích. Já nad jenom blbě slyším, tak to si tedy musím pustit ještě jedno, zdají se mě špatně neslyšel. Začne mě normálně v době karantény osahávat na ulici, ještě na tak jakoby intenzivním místě, jako je paže. To je jako hodně intimní místo, kdyby mě třeba chyt za rameno. Skutečně je paže dost intimní místo? To jako mi chceš říci, že když budu mít ženskou, taky nesmím vzít ani za paži, protože je to intimní místo? Tak to nemyslíš, doufám, vážně. Ještě řekni, že tě sexuálně zneužil a já si jdu vážně hodit mašlou. To je už úplně mimo mísu v tu chvíli. Jsem byla úplně přesvědčená o tom, co se i hned ukázalo, že prostě ten chlapík mě prostě sexuálně obtěžuje. Že mě prostě sexuálně obtěžuje, protože to nebyl úřední výkon. Ty vole, jako kdybych to neříkal. To takhle zůstaňte. Jsem začíná. My jednáme, jako tak jsem začíná. Tak mě zatněte, prosím, ať to celá republika vidí. A teď slyšíte, že už opravdu znovu nabízím svý začiní. Teď už jsem opravdu chtěla, ať mě odvezou někam na služebnu. Já se opravdu už dozvím, co se tady děje. Kdy nebudu jednat s tímhle pofiderním šaškem, který nevím, kdo je, nemá odznak. Ale ať už se dostanu někam do intencí zákona, kde jsou prostě normální lidi, kteří mají svý zákony podstupy a dozvím se vlastně, z čeho jsem obviněna, z čeho jsem podezřela, co se stalo, nebudu se bát, že mě chtějí osahávat nebo že to není nějaký převlečený šašek. No kdyby ti odvezli, tak by udělali to nejlepší, co by mohli. Ale pro tvoji informaci, ten policista neustále opakoval, že tě zatknout nechcou. Tak nevím, proč si o tom začený tak usilovně stála. Jaký, že nesmím chodit po chodníku? Já jsem šla sama s kamarádkou.
A já nevím, proč oni jdou za mnou. Já s nimi nemám nic společného, oni jsem jich příbuzná. Tak ty jdeš se svými kamarády z ubytovny na protestní akci a ještě tak dobře popřeš? Ty tam mele něco o nějaké ministerstvu zdravotnictví, pak tam mele něco o nějaké aktivitě, potom, že jsem něco svolala. Viděli jste začátek toho záznamu, že jdu sama po ulici s nákupem k autobusové zastávce. Tak si to tedy trochu všechno zrekapitulujeme. Jak ten den probíhal a co všechno před touhle demonstraci ve dne 22.4.2020 předcházelo. Takže policisté úřadu vlády stojí vždy, pokud se tam něco děje. A tohle video to samozřejmě dokazuje, které je ze dne 8.4.2020, kde ovšem ani Jana Peterková nemohla chybět. Ahoj, jak to? Ahoj Davide, ahoj Ivano, nebudu vás zdravit, tak si dáme loket. Co vy tady taky na procházce? No, my tady jdeme něco odevzdat na úřad vlády. A jsme domluvení, chceme to přečíst veřejně. A s pány policisty jsme se domluvili, že po položení květiny a zapálení svíček se v klidu odebereme domů. Jasně, a odevzdání prohlášení samozřejmě. Takže odevzdat to na recepci možný je. Tak. Jo. Takže kolik je? Za 6 minut. 11:00. Policie u úřadu vlády stála i ve dne 15.4.2020, kdy ovšem paní Peterková to svoje video smazala. Ale nebojte se, ten den tam byl i David Štefl, takže o záběry nepřijdeme. Takže máme další důkaz o policii před úřadem vlády. Tak chtěl jsem říct ahoj lidi, ale asi by to nebylo zrovna nejvhodnější. Tak právě jdu od úřadu vlády, kde mě přivítala policie, musím uznat, že velice slušně. Výzva byla podaná, já vám ji zde ukážu. Doufám, že to půjde přečíst. Samozřejmě ji ofotím, dám ji na svoji stránku a doufám, že se sejdeme v co nejhodnějším počtu na náměstí Borise Němcova před jistou ambasádou, kde vyjádříme velice nenásilně svůj názor na postup ruské ambasády a ruských oficiálních míst k odstranění sochy maršála Koněva. Posléze se poklidně dostáváme k datu, které zmínila ve videu. Tento den na paní Peterkovou dokonce čekala policie. Důkaz je zde. Panu Majerovi jsem včera oznámil, že budeme mluvit. Situace se změnila, takže on sám asi bude spokojen. Budeme znova natáčení. Já vás zdravím, pane majore. Dobrý den. Pane majore, bude to bez mluvení. Paní Kubry tu není, takže čistě jenom odevzdání na podatelnu. Helejte se, víte něco o paní Peterkový? Nevím. Jo, to je kolega náš. To je náš. Ne, nevím. Jo, dobře, protože má zase že nahlášenou nějakou tu aktivitu, zatím teda nepřišla. Minule se tady nějak objevila, tak mě napadlo, jestli se nedozvěděla, že vy to máte posunutý a jestli nechce přijít, tak nevíte. Ne, já jsem jí jenom oznámil, že prostě my to máme na tu 10. hodinu, aby takže prostě se tady jako neobjevovala nějakým způsobem. Ona to měla na 9. hodinu. Vím, no.
Nevím, protože to jsou aktivity paní Peterkové. Já vím, no, mě šlo jenom právě, jestli se nedozvěděla, že vy máte změnu a jestli z toho důvodu případně nereagovala na to tím, že by přišla později nebo to. Ne, myslím si, že dobrá, jo, takže Tesla vědí tam do vás, takže policii tvrdí, že nikdy nic nesvolávala, ale asi Janička má velmi krátkou paměť, protože na streamu mluvila trochu jinak. Kvůli tomu do zítra zase přijde úřad vlády, víš, já ten chodím každou středu. Že jsem ta jediná šílená youtuberka, co tam chodí prudit a říká, pusti nás do práce, pusti nás do školy. Slibuju ti, že se zeptám zítra Babiše, pana Babiše, zítra už se nenechám upít. Budu vám to lidi streamovat živě, nějak to Sirku vymyslíme. Půjdu za ním, nebo až pro ministr školství a řeknu, řekněte už jim dětem, kde budou maturity a přijímečky na střední školu. A večer ve videu ještě řekla tohle. Chcete zachránit svoje děti, lidi, já vás prosím, já vás opravdu prosím. Stejně jako jste mi nevěřili 2. března, nevěříte mi teď. Prosím vás, že jediná cesta, jak zachránit vaše děti a vaše vnoučata, je být ven. Přestat se bát, 9.00, úřad vlády. Nikdo vás zatýkat nebude. Prosím, vemte si koblihy, vemte si svíčky, vemte si květiny, sejděte si na vlak. Za tu cestu do Prahy hodinu ve vlaku za to dáte, řekněte, vrátit nám naše životy a po 2 se rozejděte, nikdo vás zatýkat nebude, lidi, prosím, prosím, udělejte to. Mějte se hezky, krásný večer, YouTube kanál Koronavirus podvod století, bude krásné podcastingové video, kdo by se ještě pořád odhodlával, že nepřijde ráno, prosím, puste si to v 8 ráno, před 7 ráno, bude před demonstrací, bude premiéra, prosím, puste si to, stačí si do YouTube kanálu zadat Jana Peterková Koronavirus podvod století, lidi, čekám na vás, spolíhám na vás, vaše děti vás potřebují, prosím, přijďte, hezký večer. Takže Janičko, skutečně jsi na den 22.4.2020 nic nesvolávala, pokud začne tvrdit, že si někdo udělal plastiku a natáčí její jménem, tak mě skutečně omijou. A teď se už konečně můžeme dostat k tomu datu 22.4.2020. Tak jednak přijela o nějakých 15 minut později, a to na vlastní demonstraci, kterou jak ona tvrdí, tak nesvolávala a na které vůbec ani nebyla. A za druhé, jakmile uviděla u úřadu vlády hodně policistů, tak říká svému řidiči, aby jel dál. Pardon, teď jenom něco, tam je přece, tam se dá stát, ne? Tam v té ulici takhle bokem, když to máme. Nedá, tak vysedí a vrátí se. Jo, tak to byla technická poznámka a přijeli jsme sem a budeme vás zase brzy informovat. Jít nahoru. Potom se tedy účastnila té své demonstrace na Malostranském náměstí i s lidmi z ubytovny, odkud se pomalu přesunuli před úřad vlády. Bohužel, živé vysílání Janička opět smazala. Ale máme zde video z té akce, takže další důkazní materiál, který vyvrací to, co paní Peterková tvrdí. A dokonce si všimněte, že jakmile začali policisté zasahovat, tak jak ta naše veliká bojovnice bere hodně rychle nohy na ramena a raději utíká pryč. Proto ji také policisté dostihli až o kus dále. Vraťte nám naše životy, práci, děti potřebují školy, školky. Koblihy si nechte. Koblihy nepotřebujeme. Takže vidíte, že vlastně rozčilení občané, maminky s malými dětmi, házejí koblihy na poslance, protože okamžitě požadují okamžité ukončení nouzového stavu. Tatínci, maminky, malé děti, všichni přišli, byli stateční. Vidíte, že Česká televize naprosto nereflektuje, že se koná demonstrace před poslaneckou sněmovnou, je to cenzura. Lidi, jsme zpátky v totalitě. Můžeme si začít psát znova rok 1948, Klement Gottwald, protože lidé, vidíte, to jsou to maminky, jsou to kočárky, jsou to děti, chodí před sněmovnou, děje se něco, zajímá to někoho, nezajímá to vůbec nikoho. A že už nevysíláte, že se demonstruje před sněmovnou? Vážený pane premiére, nedovolte, aby si naše děti staly vězni a rukojmí této situace. Vzdělání patří k základním právům dětí, zaručených chartou práv úmluvy dítěte. Proč by měly naše děti sedět doma? Žádná generace od těch posledních nezavřela školy. Děti sedí ve školách bez přerušení od roku 1774 a to ode dne, kdy ta Marie Terezie posadila. Vážený pane premiére, nemůžeme už dovolit, aby naše školy byly stále zavřené. Žádné nemoci, žádné morové rány, ebola
ani malárie, spalničky, ani AIDS nezabránili dětem se vzdělávat. I v těch nejchudších částech světa, plných umírajících dětí, jsou budovány školy. Nebuďme právě my historicky první generací lidí, která znemožní dětem jejich nejzákladnější právo, a to právo na vzdělání. Vážený premiére, přestaňme! Vraťte nám naše životy, práci, dětem školy a školky! Nechtěl hovořit. Ale já nevím důvod. Já jsem policista, je to vědění, že jste se tím jednáním dopustila přestupky do dětí. A jakým? Musíte počkat, zastavit. No, můžu, ale nevím, no. Odsude. Pan Štefl tady měl demonstraci a řekl, že každý může přijít. Nic. V 10 hodin tady měl demonstraci. Neměl tady nic. Měl. Řekl, že můžu. Byl, neměl tady nic. Tohle vám něco říká. Co? No, a chudák policista. Bohužel na něho Peterková podala trestní oznámení a bohužel tohle Jirka Horvat potvrdil, že skutečně tak učinila. Chtěl bych osobně vidět, jak Peterková přišla na policii a začala říkat, čeho toho chudáka obvinuje. Dívím se, že ji hnedka neposlali do blázince. Myslím si, že na to sakra hodně dlouho nezapomenou. Protože s právním týmem na tom sedíme už hodně dlouho a nic tak nezákonného, netypického se nestalo. No to se ani nedivím, že právní tým na tom seděl tak dlouho, protože takovou kravinu, kterou obvinuješ toho chudáka policistu, snad ještě náš právní systém skutečně nemusel nikdy řešit. Co můžeme čekat v totalitním státě, totalitní diktatuře, v totálním ovládnutí nás lidí a zatáhnutí nás zpátky do 50. let? Holka, holka, holka. Být v 50. letech, tak stojíš už dávno u soudu a hrozila by ti i dokonce poprava. Ale po druhé stránce, tak si myslím, že pravděpodobně by si takové bláboli ze strachu nikdy na veřejnosti neříkala. Ale protože to video Janeška se stříhala tak, jak se jí to zrovna hodilo, tak se na tu policejní brutalitu a sexuální harašení můžeme podívat. Ale nepoužiju její záběry, ale podíváme se na nesestříhanou verzi od Horvio, který ji vydal na svém YouTube kanále. Ano! No, co jsem udělala? Ano? Můžete počkat, já bych s vámi chtěl hovořit. Ale já nevím důvod. Já jsem policista, je policení, že jste se tím jednáním dopustila přestupky do dětí. A jakým? Musíte počkat, zastavit. No, můžu, ale nevím, no. Odsude. Pan Štefl tady měl demonstraci a řekl, že každý může přijít. Nic. V 10 hodin tady měl demonstraci. Neměl tady nic. Měl. Řekl, že můžu. Byl, neměl tady nic. Tohle vám něco říká. Co? No a co? To je můj Facebook. Odkdy lezete lidem do Facebooku? Pazar, už nás šmírujou! Do té doby, co to máte veřejný, jak se uklidněte. Tak mě zapněte, no. Ať lidi vidí, že demokracie skončila. Ne, ať to lidi vidí. Jsem začíná. My jednáme, jako tak jsem začíná. Tak mě zapněte, prosím. Ať to celá republika vidí. Ať to vidí, že demokracie skončila, ať to vidí. Paní Peterková, ano. Já vás vyzývám k tomu, abyste chvíli mlčela, protože vám chci povědět to, že svým jednáním to podezřela z toho, že jste svolala aktivitu, kdy... Jakou aktivitu? V době... Já jsem přišla přetít petici, otevřete školy, takže jsem v době, kdy nemám právo přetít petici, otevřeme školy. Fajn, demokracie jedna vždycky pryč, už jsme v totalitě. Jaký, že nesmím chodit po chodníku? Ministerstva zdravotnictví. Já jsem šla sama s kamarádkou. A já nevím, proč oni jdou za mnou. Já s nimi nemám společně, já nejsem jich příbuzná. Já jdu tady na nákup. Pan Štefl říkal, že tam bude. Chtěla jsem přečíst otevřete školy. Tady nebyl, co dělá tady nebyl, no. To jsou aktivity, které s vámi nemají, nebo respektive. Jak nemají? Nemají. Takže pan Štefl může číst prohlášení a já ne. Požádám paní Peterková. No, tak mě zatkněte. Nebo zatýkat vás nebudeme. Zatýte mě. Pan Štefl demonstrací mlčte, a já ne. Prosím, chviličku, děkuji. Takže občanský abych průkaz. Abych vám pověděl. Nevím, pořád co po mně chcete. Chcete mě zatknout, tak mě zatkněte. Prosím, no, jdu na nákup, všichni ví, že mám tašku. Takže já jdu na nákup a jsem za to začíná, takže vítejme v totalitě. Václav Havel by se dělil, divil. Paní Peterková, já vám jenom říkám, že s tím jednáním jste podezřela ze spáchání. Tak mě předvolíte, no, na služebnu. To znamená, no, že tak mě zatknete, na úřad, určitě. Nebo no, respektive na hygieně. Tak, no, tak mě předvolujte, já přijdu s právním zástupcem. Stejně tak svoláváte aktivitu. Nic nesvolávám. Kdy se konalo shromáždění. Ježi, já nemám právo vyzvat poslance, aby ukončili nouzový stav. Totalita je zpět! Totalita je zpět!
aktivitu takovou v době, kdy je zákaz bezdůvodného. Všude se demonstruje, v Berlíně, všude, všichni lidi chtějí žít svý životy. Vy ne, máte děti, Berlíně, máte děti, vy nechcete, aby vaše děti chodily, vy chcete zničit život, vy chcete zase čekat, až nebudou ve škole. Chlapi, zkontrolujte tady prosím ty pány, protože se účastnili tý akce. Proč? Ničeho se neúčastnili. Ničeho se neúčastnili. Naháníte lidem strach, no, totalita je zpátky. My pouze kontrolujeme nebo dohlížíme. Dobře, pořád nevím, co vy chcete říct. Řekli jste mi, že mě předvoláte, já se vám dala překu. No, tak to snad budeme pro... No. No, tak jste říkal, že mě předvoláte. No, tak já přijdu. Jenom oznamuji no, o tom, že dobře, tak jste mi to oznámil. Já jsem vám oznámila, že přijdu a bude zahájeno řízení. Můžu jít teda na nákup? Vydržte ještě, paní Peterková. Já si jenom ověřím, jestli platí údaje, které jste nám uvedla, paní Peterková, 28.76, platí ta? No, teď jste viděl můj občanku teď aktuální, tam máte datum platnosti. Na mé dotazy, no, tak jako překvapuje mě, že jste si prohlížel můj občanku. Aby... Váš, no, e-mailová adresa Peterková. No, totiž moje údaje, ano. Tak, výborné, paní Dobře, Peterková. Takže já přijdu, moc se těšilo, pánové, mějte se hezky. No. Tak, ještě se chci doptat, zdržujete se na adresách, které jste uvedla. No, tak máte se s občance. Někdo mívá jinou, proto... Jo, tak vy mě chcete pak přijít zatknout v tichosti. Ne, aha. My vás nebý, budeme zatýkat, my budeme případně vás předvolávat, když by bylo jo, potřeba. Jo, takhle, vás se nechce zatknout, mě před novináři. Vaše jednání, paní Peterková, bude oznámeno na hygienickou stanici a na magistrát hlavního města. No dobrý, tak už jste mě zastrašil dost, aby už nikdo nikdy demonstrovat nepřišel. Já jsem vám jenom poučil no? Podle zákona o policii, no, tak abyste věděla, snad řek, že se mnou bude něco, že se mnou bude něco. A proto, no? Abyste byla řádně poučena, tak jste mě poučil. Co vás může očekávat. No, poslou mě do karantény, nebo co? Děkuji, přeji vám krásný policejní stát, naschranou, policejní stát, totalita je zpátky. Abych ti nekřivdil, tak celou situaci si vysvětlila i v jiném videu, na které se zrovna podíváme. No a já vždycky jdu na ten úřad vlády a vlastně první ten odstres přečtu, stojím tam na chodníku sama, mám tašku s nákupem, protože na nákup se chodit smí, jsem tam asi 30 vteřin, mám roušku, takže dodržuju vlastně všechna zákonná opatření. Tak milá Janičko, tak ty tvrdíš, že jsi byla na demonstraci pouze 30 sekund, kde jsi přečetla svoji petici. To je sice hezké, ale můžeš mi potom vysvětlit, jak se dá za půl minuty, znovu opakuji, že za půl minuty stihnout natočit a nadabovat celá reportáž? Víte, že někdy vlastně říkám, že v některých chvílích mluvím o nějakých věcech, které jsou mezi námi youtubery, ale opravdu před tím úřadem vlády nechci provokovat, nejsem žádná anarchistka, jsem máma od dvou malých dětí. No a tak vlastně přečtu ty první dvě věty, za mnou tam říkám, protestují tam různé skupiny, David Štefl, Ivana Kudry. Pane majore, bude to bez mluvení, paní Kudry tu není, takže čistě jenom odevzdání na podatelnu. Potom tam nějaké cí rodiče dávali koblihy po panu Babišovi, tam házeli, že nechtějí koblihy, že chtějí práci, že chtějí do práce. Nemůžeme už dovolit, aby naše školy byly stále zavřené. Žádné nemoci, žádné morové rány, ebola ani malárie, spalničky ani AIDS nezabránili dětem se vzdělávat. I v těch nejchudších částech světa plných umírajících dětí jsou budovány školy. Nebuďme právě my historicky první generací lidí, která znemožní dětem jejich nejzákladnější právo, a to právo na vzdělání. Ahoj lidi, dáváme dohromady vlastně trestný čin, všechny trestné činy, které spáchal policista, který mě vlastně na autobusové zastávce opakovaně osahával. Ne, směju se, protože je to pravda. Osaháváme tady na paži, na veřejném místě, na autobusové zastávce, pak si mnou ještě vlastně takhle točil rukou. Nevím, jestli to byl pokus o zatčení, ale my jsme to definovali jako sexuální obtěžování, protože při zatčení by musel říct jménem zákona, svůj průkaz, trestný čin, paragraf. To vůbec jako nebylo, pořád se mnou takhle točil, pořád na mě sál. Definovali jsme to jako sexuální obtěžování, ještě vzhledem k věci, že se mě pořád ptali, jestli budu večer doma na té adrese z té občanky, takže jasné, vlastně sexuální obtěžování fyzické dotyky. Dále tady máme porušení karantény, protože neměl rukavice, na webu počeruje, že během epidemie
musí mít policisté při kontaktu s osobou, kterou víceméně nějak vyslýchají nebo s ní dělají nějaké úkony rukavice, takže porušení karantény se tomu hrozí 3 miliony korun. Dále, protože byl jeden v podstatě policista už detekován pozitivně na koronavirus, takže mohl ohrozit mé veřejné zdraví, musím teď jít kvůli němu na testy. Jak tě mohl případně nakazit? Pokud vím, tak všude vykřikuješ, že koronavirus neexistuje. Tak jak by tě potom ten policista mohl nakazit? Takže veřejné ohrožení zdraví mé osoby, takže odškodnění budeme žádat 3 miliony korun. Dále tady máme důležitý precedens, když policisté Stahy Vejnoha a Svoboda, příslušníci PČR, chytli dívky bez jízdenky v metru, tvrdili, že jí musí zkontrolovat a pak ji začali osahávat, takže je to u policie běžné, že na vás hmatá na ruce ze všech stran. Dále tady máme zneužití pravomoci veřejného činitele, porušení GDPR, osobě na autobusové zastávce, v podstatě v rozporu se zákonem EU číslo 2016/679 článek 4 odstavec 12, porušení zabezpečení, které vede k náhodnému nebo protiprávnímu zničení, ztrátě, změně nebo zpřístupnění přinášených, uložených nebo jinak zpracovaných údajů. Takže to všecko vlastně se stalo a navíc mé údaje v sociální sítě, Facebook, dále moji e-mailovou adresu a dále adresu mého trvalého bydliště, kde se mě pořád ptali, jestli byl večer doma, nebyl mi schopen vysvětlit proč, protože jsem mu opakovaně nabízela, ať mě zatkne a vyřešíme to na slubožovně. Tak jí četl před youtubery, který tam natáčeli, takže další porušení GDPR na chodníku na autobusové zastávce, kde mám roušku, neporušuju karanténu, vůbec absolutně mě nemá uvádět žádné údaje, takže to máme zase další 2 miliony za poškození mých údajů, které teď zná celá republika, všichni youtubeři si je posílají, to znamená, že mě víceméně mohou v mém soukromí obtěžovat, takže další 5 milionů ho žádáme. No milá Janičko, veřejným údajem se to stalo až v té chvíli, kdy jste to video zveřejnili. Klidně jste ty části mohli vystřihnout anebo vycenzurovat, třeba píplutím. Tím by se tvoje e-mailová adresa nedostala ven. Dále neoznámil mi, že jsem podezřelá, takže k fyzickému kontaktu nebyl důvod. No ženská, jak nebyl k fyzickému kontaktu důvod? Jak jsme mohli před chvíli vidět, tak si chtěla stále odejít. I když vás ten policista neustále vyzýval, abyste stála. To tě jako měl pod koprou nohy, aby jsi nemohla odejít? A nebo jak tě podle tebe měl zastavit? Ne, neoznámil mi, že mě bude zatýkat k fyzickému kontaktu opakovanému, nebyl důvod. Neoznámil mi, z jakého důvodu mě na autobusové zastávce, když mám roušku, jdu z nákupu a jsem tam sama obtěžuje, takže nebyl důvod, aby na mě fyzicky sahal. Takže tu máme paragraf 329, zneužití pravomoci úřední osoby, překročí svou pravomoc v těchto bodech sexuální obtěžování, porušení GDPR, narážky, zda budu večer doma společně s fyzickým kontaktem opakovaným, zase sexuální obtěžování, fyzický kontakt bez rukavic v době epidemie, porušení karantény, další trestný čin, zneužití pravomocí veřejného činitele, dále neukázal mi odznak, nepředstavil si, neřekl jméno, neřekl ve jménu zákona, neřekl v souvislosti s jakou trestným činem mě si mě dovoluje zastavit, dále to bylo na autobusové zastávce na veřejném místě. Tak, můj profil, Facebook, e-mail, adresu sdělil třetím osobám, porušení GDPR, takže tady máme zatím 8-9 trestných činů, sazba až 8 let, odškodnění 3 až 5 milionů, zatím jsou dohromady správníky, posíláme to zítra na obvodní státní zastupitelství Prahy 1, kde se tento incident odehrál. Ovšem, jak jsi zde prohlásila, tak na toho chudáka policistu podáváš trestní oznámení. Ale bohužel to není jediné trestní oznámení, které podáváš. Co? Tak jsem tady doma a připravuju si tady podklady. Připravuju žalobu na Billa Gatese. Budu po něm chtít odškodnění za vlastně náhradu ztráty mého života. V podstatě budu chtít, tak počítám 5 miliard korun od pana Gatese, takže pane Bill Gatesi, eugeniku, neonacisto, který se tady naplánoval skvělou svou práci, jak vydělat biliony na vakcíně, smrtící vakcíně pro naše děti, čipy v hlavě, apky, na kterých tak vydělají biliony firem, všechny firmy Microsoftu skryté za názvy Czech Digital, startupové firmy a podobně. Takže Bill Gatesi, 5 miliard jsem to zatím počítala, možná to naroste. Uvidím, jak moc poškodíš mé děti ještě tím, že nebudu dál moc jít do školy. Kdyby mohli začít chodit do školy od 1.5., tak to nechám na 5 miliardách.
jestli vlastně oplacené vlády světla ti na to půjdou a bude to ještě celý květen, tak to hodím 5-10. Hned dneska to dám dokoupy a posílám to na české soudy, že rouška narušuje právo svobody jednotlivce. Ve Francii už to zakázali. Připravím trestní oznámení pro šíření paniky a poplašné zprávy na média. Takže za prvé podávám okamžitě žalobu na parlamentní listy, které zveřejnili reportáž a videa z hacknutého Facebooku, kde jsem jasně uvedla, že moje videa z mé připravované hry Koronavirus hrozba století má soukromá videa, kde přetáčíme s kolegy herci toto představení, má soukromá videa, někdo umístil na můj Facebook a přesto ze ztraceného telefonu a přesto si parlamentní listy dovolili vydávat tato videa za skutečná videa, aniž by do článku uvedli rozhovor se mnou, přestože natáčím reportáže pro TV Praha, která je redakce parlamentních listů. A celou sobotu jsem tam stříhala reportáže v této redakci a oni do toho neuvedli a nezakomponovali můj názor. Potom větu, kdy já říkám, no tak nějaký senior, pak se přeřeknu a řeknu, nebo já, astmatik, chronický, třetí stupeň obstrukce dýchacích cest, umřu. Hlavně, že moje děti a pak ta věta pokračuje. Takže oni větu s přeřekem, kde mluvím o své smrti jako astmatika, dali do titulku, jakože mluvím o smrti nějakých seniorů. Kde se vlastně řeší také trestný přečin policisty České republiky, který mě jednak vlastně obtěžoval, jednak i sexuálně obtěžoval, jednak zneužil, jednak je tam podezření ze zneužití pravomoci veřejného činitele, protože přestože jsem šla z nákupu na autobusové zastávce a měla jsem roušku, tak mě vlastně perzekoval a ještě k tomu je tam porušení GDPR, protože veřejně před skupinou youtuberů četl mé údaje, mou adresu, e-mailovou adresu, mé sociální sítě, takže mi teď samozřejmě chodí tisíce a statisíce spamů, e-mailů, dopisů. Ovšem, nejvíce mě dostalo asi to, jak paní Peterková ohlásila svoji kandidaturu do prezidentských voleb v roce 2023. Já tedy jenom doufám, že to nemyslela vážně a jednalo se pouze z její strany o sakra hodně špatný vtip. Jen přece si ji neumím představit v duelu proti svému kandidátovi. Ona totiž sama Peterková nezvládá dobře argumentaci a jak chce reagovat na otázky moderátora. To jako kdyby se jí něco nehodilo, tak by označat za agenta placeného Sorošem a Babišem, tak jak to hodně často používá, tak na tu ohlášenou kandidaturu se můžeme podívat v tomhle videu. Lidi, pořád mi píšete Peterková na Hrad, že jsem jediná bojovnice proti zlovůli zločinecké vlády, že se na vás miliony chvilek vykašlali i všichni slavní a že jsem jediná, kdo za vás bojuje. Jirko, co je? Vrátil ten detailníček, nabíjal ten několik titulů podpisů. Podpisu na co? Lidé, tebe tejmí prezidentku republiky. Prezidentku? Ano, jste. Země? Ano. Já? Ano, ano. No to není snad možný. Ale vzhledem k tomu, že druhá vlna, co nám oznámili, bude teď na podzim ještě horší a zase lidi zavřou na čtvrt roku, navíc budou mít všichni sníženou imunitu z těch hrozných roušek, vzhledem k tomu, že se podívej, jak se zlatá mládež a děti boháčů baví bez roušek a užívají si a nikdo je nebuzeruje. Naše děti se budou dusit v rouškách a mít si 2 minuty ruce ve škole. A seniori a důchodci už z těch roušek taky kolabují. A vzhledem k tomu, že nikdo za lidi nebojuje a Česká republika je jediná, kde se neprotestuje proti čipům do hlavy a vakcíně Billa Gatese, kandidaturu přijímám. Já vám nevím, zda si tohle video paní Peterková pamatuje, protože za nějaký čas dělala blbou, že se dozvěděla, že jí někdo chce nahrát. A navíc mám špatnou zprávu. I Aleš Bejr, a i zde tedy doufám, že je to pouze špatný vtip, ohlásil, že chce kandidovat. Já tedy nevím jak vy, ale já osobně bych tyhle dva adepty na prezidenta chtěl vidět v nějakém duelu stát proti sobě. No, to by bylo sakra dobrý teátr. Pokud by tato situace nastala, tak komu z těch dvou byste více přáli, aby se stal prezidentem České republiky? Tak za mě by to bylo velmi jasné, a to Aleš Bejr. I když tedy je fakt, že ani jeden nemají tu správnou podmínku se stát prezidentem v České republice, protože ani jeden z nich neseděl. A jak víme, tak skoro všichni, tuším tedy kromě dvou prezidentů, tak všichni seděli.
U Zemana teď skutečně nevím, ale tuším, že ani on neseděl, takže by byl třetí. Ale po této stránce jenom přece má blízko paní Peterková. Ale co, má ještě 3 roky, aby si šli sednout do chlátku. A Jana Peterková má hodně dobře našlápnuto. A víte co, teď vám na dobrou noc poví paní Peterková pohádku o vzniku covidu. Takže se hezky posaďte, vemte si popcorn a hezky poslouchejte. Konečně ten Kim Jong-un dokázal to, co s tím Trumpem upekli, ta sáska. Hej Trumpe, já ti předvedu, že KLDR teď bude z celého světa. Trump říká mu, tvé, to životě nedokážeš. Kim Jong-un říká, vle, neznáš moje marketingový guru, proti tomu tady nějaký prchal, je úplný hovno. Mí marketingový guru udělají z chřipky úplně největší, co z chřipky, z míň než chřipky. Chřipka je nebezpečná, opravdu nebezpečí klasické chřipky, nechci podceňovat, nechci být nezodpovědná k vašemu zdraví. Z míň než chřipky, z nějaký koronavirový rýmy, z těch soplů z nosu, tady udělají mí marketingový guru úplně prostě takovýho zabijáka, že lidi dobrovolně půjdou k nám. Jo, budou žít jako tady u nás, budou diktátor zavřený, žádná svoboda projevu, žádný cestování, absolutní kontrola nad lidma, kdo řekne svůj názor, toho zavřem, kdo půjde po ulici, toho zavřem. Trump říká, vle, to nedokážeš v životě, to by ani mý poradci nedokázali a ty dokázali, aby takovýho kokota, jako jsem já s kokrhalem na hlavě, zvolili americkým prezidentem, takže tohle toto nedokážou. Kim Jong-un říká, hele, čum ty hovado, udělám ty celého světa do 2 let KLDR, čum na ty lidi, jak ti na to nalítnou. Tak to snad ani nemá smysl nějakým způsobem komentovat. Ale co se dá komentovat, tak je ta její velmi dobrá znalost historie. Paní Peterková se totiž dost často ohání Gabčíkem a Kubišem a i Hitlerem. Ona nějak moc má ráda druhou světovou válku. Tak nás alespoň třeba Janička trochu přiučí v historii. Hitlerův rodný dům. Jo, teď článek, že tam bude nějaká policejní stanice nebo něco. Že to bylo u toho domu, kde se Hitler narodil v Austrálii, blablabla. Ty vole, cože to řekla? Tak to si snad dělá prdel, ne? A nebo jsem to jenom špatně slyšel? Hitlerův rodný dům. Jo, teď článek, že tam bude nějaká policejní stanice nebo něco. Že to bylo u toho domu, kde se Hitler narodil v Austrálii, blablabla. Tak bohužel ne. A takový člověk, který řekne, že se Hitler narodil v Austrálii, tak nám chce dělat prezidenta svatý Zeman. Janičko, asi by se měla trochu doučit znalosti v dějepisu. Hitler, Adolf Hitler se nám narodil 24. jo? A zemřel 34. jo? Jeho smrt v tom bunkru je vlastně klíč 34. jo? To máme vlastně za 24 hodin. Jeho smrt v tom bunkru je klíč k celým událostem. O 34. dál už se to nebude dát zastavit. Eugenik Bill Gates dokončí své dílo, na jeho konci přežijí jenom ti z nás, co mají čipy, vakcíny, nějaký karanténní průkazy, naprosto podrobení se diktátu toho, že prostě nevyjdeš z domu, protože tvoje apka bude furt pípat, nebo čip, sledování lidí přes ty čipy, prostě dokončí své tažení nacistické. Ho, už zde máme zase ty čipy v hlavách. Ona je na ně stát skutečně úchylná, anebo já nevím co. Ale když tě tak poslouchám, tak nemáš už tak náhodou ten jeden čip v hlavě? Jinak si to neumím představit. Tady máme den Hitlerovo smrti. Covid nám popisuje, že se stane toto. Jo? Plameny hoří. Kosti se lámou. Krev stříká. Kosti se lámou. Tak to tak vypadá, že se nám buď Janička tak trochu zbláznila, anebo se dala na hororovou scénu. I když při sledování jejich videí si hodně často připadá jako někde v hororu, anebo jen ve špatném snu. Víme, že měl despotického brutálního otce Aloise, který mlátil nejenom všech svých 6 dětí, z nich tedy 4 zemřeli. Ida, Paul, Gustav, Edmund, Otto, Alois a Angela, což znamená, že vlastně ty děti Hitlerovo sourozenci umírali v jednom roce, ve 2 letech, ve 3 letech. Dospělosti se dožil Adolf a jeho sestra Paula.
A zde si dovolím zase přečíst další komentář, který se tomuhle věnuje. A dovnil, kolik těch sourozenců, říká, že v dětství zemřeli 4 a jmenuješ, cituji, Ida, Paul, Gustav, Edmund, Otto, Alois a Angela. Jsem blbá já, nebo kdo? Ať počítám, jak počítám, tak zemřeli jich je 7. Dospělosti se dožili pouze 2, a to Paula a Adolf. Tak si dáme lekci dějepisu. Alois Hitler, rodným jménem Alois Schicklgruber, měl z druhého manželství 2 děti. Alois Hitler, 13.1.1882 až 25.1956, zemřel v 74 letech a měl 2 děti. Angela Hitler, 28.7.1883 až 30.10.1949, zemřela v 66 letech a měla 3 děti. Ze třetího manželství měl 6 dětí. Gustav Hitler, 17.5.1885 až 8.12.1887, zemřel ve 2 letech na záškrt. Ida Hitler, 25.9.1886 až 2.1.1888, zemřela ve 2 letech na záškrt. Otto Hitler, zde se zdroje rozchází. V rodokmenu je uveden rok narození 1887, jinde se uvádí 17.6.1892. Stejně tak se rozchází i datum úmrtí, někde je uvedeno, že žil pouhé 3 dny, jinde 6 dní. Zemřel na záškrt. Adolf Hitler, 24.1889 až 30.4.1945, zemřel v 56 letech. Edmund Hitler, 24.3.1894 až 29.2.1900, zemřel v necelých 6 letech na spalničky. Paula Hitler, 21.1.1896 až 1.6.1960, zemřela v 64 letech. Z toho vyplývá, že Adolf Hitler měl 7 sourozenců a dospělosti se dožili 3. Kde jsi vzala toho Paula, který měl v dětství zemřít, to by mě zajímalo. To znamená, můžeme si jenom představovat, co se tam dělo, protože jeho otec byl naprostý despota, Adolf ho opravdu nenáviděl, byl to opilec, Adolfa i jeho matku surově bil, nadával jim, kvůli němu měl Hitler po zbytek jeho života odpor k alkoholu, můžeme se jenom domnívat na tom osamělém statku při řádění toho brutálního otce, jak ty malí sourozenci, ty malé dětičky v roce ve 2 umírali. Asi víte, na co narážím, jestli prostě otec při tom surovém bytí ublížil i těm novorozencům, museli tam třeba v tom městě Londýn někde zakopávat. Chce to prověřit, tam se asi vydáme. No, v první řadě bych ti asi doporučoval si prověřit to tvoje IQ a také dost často zmiňuješ Gabčíka s Kubišem. Takže asi nemusím říkat, o jaké pány jde. Ona sama Peterková se o tom totiž několikrát zmínila v samotném videu. 7.6. pondělí půjdu se připojit k manifestu Daniela Landy. Má vlastně heslo Jsme Češi, nikdy se nevzdáme. To je heslo vlastně, to jsou poslední slova Gabčíka a Kubiše předtím, než zemřeli v tom kostele Cyrila a Metodě. Ano, jsme Češi, my se nevzdáme. Skutečně sice zaznělo z krypty kostela, ale už se bohužel neví, kdo je skutečně pronesl. Ale rozhodně můžu říci, že je nepronesl tebou zmíněný Jan Kubiš, který už tou dobou byl několik hodin mrtvý, protože bojoval s dalšími 2 parašutisty na kůru, který si bohužel nestačil prostřelit spánek. Zranili ho totiž střepiny a nacisté jej našli bezvědomí. Takže to heslo mohl vykřiknout jeden z posledních 4 žijících parašutistů, což byl Josef Gabčík, Jaroslav Švarc, Jan Hrubý, anebo Josef Valčík. Než tam vlastně gestapo je definitivně prostě vystřílelo a tu druhou skupinu vytopili čeští hasiči. Co to probá, milé zasračku? Jak je nacisté vystřílili, anebo druhou skupinu vytopili čeští hasiči? Co to je za výmysl tvé fantazie? Znáš alespoň trochu historická fakta? Asi ne, tak ti je v rychlosti povím. Na kůru bojoval Jan Kubiš, který, jak jsem před chvíli zmínil, tak si nestihnul prostřelit svůj spánek. Dále na kůru bojoval Adolf Opálka a Josef Bublík, kteří si nechali poslední kulku pro sebe, takže spáchali sebevraždu. A potom už zbývají poslední 4 parašutisté, kteří bojovali dole v kryptě. Je sice fakt, že se nacisté s pomocí českých hasičů pokusili vytopit, ale pravděpodobně někudy voda unikala a tak by to bylo dost zdlouhavé. A to nemluvím ani o tom, že tam dole měli žebřík, díky kterému ty hadice vystrčili ven.
než jim je sebral jeden z hasičů. Ale i tyto poslední 4 parašutisté si nechali poslední kůlku pro sebe. Takže kde jsi vzala to, že by je vytopili? A mimochodem, i přes prostřelení spánku ještě Kubiš a Kubík dýchali. Takže byli převezeni na cestě do nemocnice. Holt, nacisté je chtěli získat živé, kvůli informacím. Jinak by ten boj rozhodně netrval tak dlouho. A co vím, tak dokonce parašutisté neměli žádné kulomety, jaké můžeme vidět v různých filmech o této akci, jako je například z roku 1964 atentát. Kteří samozřejmě uposlechli příkazu nacistů, nebránili se tomu, je to ostuda, po válce byli pak oběšeni. Jelo se to pořád na stejném principu v Čechách. Čurda, nejdřív zrada nejbližšího spolupracovníka. Ano, Karel Čurda ze strachu o svoji rodinu zradil a taky vyfasoval slibovanou odměnu. I když ne tedy v plné výši, která se rozdělila mezi dalších x lidí. Avšak po konci války byl Čurda dopaden. 19. května 1945 při pokusu o útěk v Manetíně. Byl zatčen, později odsouzen k trestu smrti a 29. dubna 1947 oběšen v pankrácké věznici. Čurda ve svém závěrečném prohlášení odmítl zažádat o milost. Jeho žena a syn byli odsunuti do Rakouska. Potom drbě pomluvy, získání informací a dezinformací, to znamená vypuštění nějaké dezinformace, že Kubiš měl vlastně kontakt s Lidicemi na základě toho vyhlazení Lidic. Na základě potom všech těchto událostí, ještě k tomu hasiči, kteří uposlechli příkaz gestapa, a vlastně tyto lidi, kteří zbavili český národ nenáviděného protektora, vytopili, utopili jako krysy. A s těmi lidi se mi to také tak trochu jinak. Proč právě ta vina, že s parašutisty spolupracovali, padla právě na tuto vesnici? Ono totiž 3. června 1942 se Jaroslavu Pálovi, který byl majitel továrny ve Slaném, tak se dostal do ruky milostný dopis, který byl adresován z té Aně, ve kterém stálo: drahá Aničko, promiň, že ti píši tak pozdě. Co jsem chtěl udělat, tak jsem udělal. Onoho osudného dne jsem spal někde na čabárně, jsem zdrav, nasledanou tento týden a pak te už neuvidíme, Milan. Pála ze strachu, že by měla něco společného s atentátem, anebo že se jedná pouze o provokaci, tak dopis raději předal četnictvu. A to předalo dále gestapu. A tím Lidice se dá říci, že měli svůj osud spečetěn. I přesto se neprokázalo, že by někdo z lidí měl atentátu prsty. Jen přece se tam nenašel ani jediný parašutista a ani jediná vysílačka anebo zbraň. Ale Karl Hermann Frank chtěl posílit své postavení a měl naději, že by mohl být jmenován příštím říšským protektorem. Tak rozhodl, že ukáže na Lidicích ukázku svého rázného postupu. A proto 9. června osobně předložil při Heidrichově pohřbu v Berlíně svůj záměr vůdci a obratem k němu dostal souhlas. A dále asi víte, jak to dopadlo. Takže milá Janičko, možná bych ti skutečně doporučoval si doplnit informace o historii, než bych něco pouštěl do světa. A být tebou, tak bych raději vynechal takové ty weby, jako jsou například Tadesco, anebo podobné, které mají pouze tu svoji pravdu, i když bohužel mylnou. Jako statečný Kubiš a Gabčík, kteří zachránili tento národ před zlým protektorem, před strašným protektorátem, spoustu Židů, kteří byli někde ukrytí v bytech a tak dále a dovedli nás ke svobodě. Radši prožiju už jenom jeden jediný měsíc a budu člověk jako Gabčík a Kubiš, který nás tady víceméně, Gabčík a Kubiš, kteří nás tady osvobodili od Heidricha a uvolnili nás z protektorátu, zbavili nás strašného protektora a tím pádem umožnili svobodný nebo nesvobodný, ale umožnili cestu ke svobodě a k zlepšení podmínek pro spoustu lidí a zachránili spoustu vězněných nebo ukrývaných Židů. I když tedy já trochu nesouhlasím s jejím názorem. Za mě nás od protektorátu nezachránili, jak se také zmínila. Poprvé je zapotřebí si uvědomit, co ten jejich hrdinský čin způsobil a kolik nevinných lidí to stálo život a hlavně dětí. A také si musíme uvědomit, že díky tomuhle činu se z map navždy vytratili Lidice. A také mě celkem pobavilo, jak v březnu začala paní Peterková tvrdit, že jí někdo ukradnul mobil a začal nahrávat její videa, která měla jako zkoušku k její divadelní hře, na základě čehož zažalovala parlamentní listy, jak jsme mohli před chvíli slyšet. Ale potom díky některým úpravám ve článku tu žalobu přistáhla. Ale asi na tuto část se trochu podíváme. Takže za prvé podávám okamžitě žalobu na parlamentní listy,
které zveřejnili reportáž a videa z hacknutého Facebooku, kde jsem jasně uvedla, že moje videa z mé připravované hry Koronavirus hrozba století má soukromá videa, kde přetáčíme s kolegy herci toto představení, má soukromá videa, někdo umístil na můj Facebook a přesto ze ztraceného telefonu. No milá Janičko, nevím, jak starý mobil máš, ale asi ne tak starý, aby si v něm neměla nainstalovanou aplikaci od Google Najdi moje zařízení, které je již automaticky instalována, tuším, že někdy od verze Androidu 2.2. Tato aplikace, pokud jí to povolíš, dokáže na dálku i mobilní telefon zamknout anebo vymazat citlivá data. A navíc je zdarma, ale existují i placené programy, které toho zvládnou mnohem více. Takže raději nic nezkoušej s odcizeným mobilem a únikem nějakých videí. Ale je celkem fajn, že se takto pokusila z těch svých lží vylhat. Přesto si Parlamentní listy dovolili vydávat tato videa za skutečná videa, aniž by do článku uvedli rozhovor se mnou, přestože natáčím reportáže pro TV Praha, která je redakce Parlamentních listů. A celou sobotu jsem tam stříhala reportáže v této redakci a oni do toho neuvedli a nezakomponovali můj názor. Takže lidi, prosím, nečtěte Parlamentní listy, je to hnůj, je to stračka. Protože přestože jsem byla v redakci Parlamentních listů v oddělení TV Praha a stříhala tam reportáže o víkendu, znají mě tam, tak nezakomponovali můj názor a mé vyjádření do toho článku a dokonce ani necitovali mé vyjádření na profilu, že únik mých soukromých videí na veřejný profil bude vyšetřovat policie. Takže co je to za noviny? Potom větu, kdy já říkám, no tak nějaký senior, pak se přeřeknu a řeknu, nebo já, astmatik, chronický, třetí stupeň obstrukce dýchacích cest, umřu. Hlavně, že moje děti, a pak ta věta pokračuje. Takže oni větu s přeřekem, kde mluvím o své smrti jako astmatika, dali do titulku, jakože mluvím o smrti nějakých seniorů. Pane bože, na ničem mi víc nezáleží, než na dětech a seniorech, jak je ochránit. Proto na každém webu mluvím i z těch divadelních her. No, nedoporučoval bych vám tuto knížku číst. Asi jen určená pro takové lidi, jako jsem já. Na netku se objevil kousek z této knihy a vydržel jsem ji přečíst sotva 3 řádky. Potom jsem chtěl sice přestat, ale i přesto jsem té knize chtěl dát druhou šanci. A tak jsem si přečetl asi poslední 2 věty. A to na konci stránky. A ne. Skutečně jsem i potom to nedal a musel jsem soubor zavřít. Ale že jste to ví, tak vám z něj jenom přece kousek přečtu. Blázníš? Co to říkáš? Zatřepu s ním, ale je jako hadrová pana. Vypustil tu Hank, byl tu agent, říká Noak, naučen, jako by jeho duše už byla jinde. Někde ve vesmíru a jiných sférách, vědomí a kvantového světa. Tady dole byly už jenom zvuky atomů a jejich částic. Ale ne člověk sám. Zešílel si? Třepu s ním. Jeho žena prodává netopíry na tu ve Vůčanu. Hned vedle stánku z hady, tam v rohu, kde nikdo nevaří psi. Budova našeho ústavu je zabezpečena. Odsud by to nemohl vynést. 15 let by to připravoval, 15 let by to nerozkryla naše kontrarozvědka a britská rozvědka. Na setinu vteřiny s ním přestanu klepat a celý svět kolem je najednou rozmazaný. A mezi jednotlivými atomy není nic, než beztvará barevná hmota. Vlekoucí se líně jako barva, která stýká se stolu na podlahu. Neblázni, je to nesmysl. Přepustím dál jako smyslu zbavený. Když se proběru zpátky k vědomí. Vypustil snad někdo do ozónu laboratoře nějakou látku? Usínej se mistý ničím. Poslední věc. Prosím každého editora, vydavatele, dramaturga, kdo mě slyší, potřebuji teď opravdu zveřejnit tu svoji knihu COVID-19 hrozba století a tu nastudovanou divadelní hru, protože potřebuji mít vlastně teď už pro lidi jednak ten materiál, co chci sdělit, a jednak vlastně potřebuju, aby lidi opravdu viděli ta hrdinka, která hazarduje se svým životem a mluví tam právě o tom, že půjde olizovat ty kliky na Bulovku, tak nakonec umře. Paradoxem je, že vlastně zemře na rakovinu, protože podceňovala prevenci, jedla ty spálený busty, kouřila, chlastala, nežila zdravě,
Ještě k tomu u ní najdou HIV, že jo? Protože souložila bez kondomu. Navíc vlastně ještě jede na tu bolovku autem. Tam do ní vrazí nějaký ožralej debil, to jsou ty 50 miliony mrtvých každý rok, o kterých mluvím. A zemře, ale shodou okolností má ten COVID-19. Takže prosím všechny vydavatele knih, prosím divadelní režiséry, autory, teď je potřeba vlastně tu knihu zveřejnit a tu nastudovanou divadelní hru, aby prostě lidi viděli, kde je pravda. Lidi, držte se, bude hůř, bude to trvat měsíce, týdny. Myslím na vás, na to, z čeho budete žít, z čeho budou žít vaše děti. Jsem s vámi, sledujte můj YouTube kanál COVID-19 podvod století, ale upozorňuji, že to je umělecká fikce. Díky. Pokud se této knižky nějaký nakladatel ujme, tak mu přeji hodně silný žaludek, protože je to velmi neprodejné čtení a ztráta vašeho drahocenného času. A to stejně platí i ohledně názoru na Babiše. Paní Peterková dala totiž na svůj Facebook tuhle fotografii s komentářem. Samo sobě to asi nemá nějak smysl komentovat. A sama do videa řekla, že ho podporovala. Navíc, pan Babiš je člověk, kterého jsem podpořila ve volební kampani ANO. Myslím si, že to je jediný člověk, který je schopný řídit tenhle ten stát v době krize, jaká tady nebyla od druhé světové války. A pokud by se šířily nějaké konspirační teorie, pokud by je někdo šířil o úniku biologických zbraní, rozkladu Evropy, dovedení vás do hospodářské recese, pokud by to někdo šířil, tak to rozhodně nespůsobil pan Babiš. Byla by to věc, kterou by vykonspirovali CIA a britský tajné služby. Najednou záhadně před touhle epidemií století Británie nám vystoupila, že jo, z Evropské unie, ha, a tak dále, a tak dále. Takže by to rozhodně nebyl pan Babiš, by byl to pan Trump a Kim Jong-un, pokud jsme u konspirací. A mimochodem, i to je kousek z té divadelní hry. Tam jsem proto, protože potom začala tvrdit, že tu fotografii a komentář na svoji zeď nikdy nedala. Že si prý nějaký hejtr založil profil na její jméno a se stejnou profilovou fotografií a vložil tu fotografii na ten falešný profil a udělal screen. To jenom proto, aby potom mohl tvrdit, že někdy Babiše podporovala, anebo že jí hackli účet a dali to z falešného profilu na její zeď. Tak i tato výmluva neměla vůbec žádnou chybu. I když tedy já osobně nevím, proč by to někdo takhle složitě dělal a kdo co by z toho měl. A jak kdyby raději místo těch lží řekla na rovinu. Ano, Babiše jsem sice podporovala, ale za tu dobu jsem změnila názor a už ho nepodporuji. Tak by to bylo už o něčem jiném a nikdo by se na tu fotografii vůbec nepozastavoval. Pořád se totiž Žanička obhajuje, že ta fotografie je stará x let a že ji někdo stále vytahuje. Až na to, že zde nejde přímo tu fotografii, než o to, co je u ní napsáno. Tak teď se konečně dostáváme k závěru dnešního, jak by řekla paní Peterková, tak krátkého videa. Původně jsem se nechtěl Jirky Horváta v tomhle videu vůbec zastávat, protože udělal něco, co se mi nelíbilo. Ale svůj názor jsem změnil po jednom z videí, které natočila právě Peterková. Jak také jinak, když tohle video o nikom jiném není. To video mě tak naselo, jak někdo dokáže takhle o člověku, ze kterého si udělal, řeknu to na plnou hubu, ale novodobého otroka, který Peterkově dělal snad úplně všechno. Hold, zamilovaní lidé dělají kolikrát blbosti. I když mu před několika měsíci jeho kamarádi, kteří Jirku znají už dlouhá léta, že dělá největší chybu svého života a že to nedopadne vůbec dobře. Bohužel Jirka byl zamilovaný. A zda byla do něj zamilovaná i Janička, nebo s ním chrápala, jen aby si ho nějakým způsobem udržela, tak je druhá věc. Tak takovým ženským se říká jednoduše a to, však si to můžete dosadit sami. Dokonce i já jsem mu pod video, jak jsem poznal Janičku, napsal krátký komentář, že to nedopadne dobře. Teď se asi v krátkosti na tohle video podíváme. Ale to kovádné téma. Týkáte mě a mojí kamarádky Jany. Už ta kupina lidí nepíte a hejtuje. Horvy, já ten bude kamarády Janou. Ty normální, horvy, unejte jako dív. Já nejdem jako dív. Já té budu kamarády, kým já chci. Nikdo nemá právo do toho ketat. Je to moje toukomá věc, jaký mám kamarády. Já vám taky do toho nekekám, kým to bavíte vy, ne? Vy ty myslíte, že Jana je nějaká divná. To tady není. Vy toulíte člověka podle videa, ne podle osobnosti. Nud nám a ty měsíc. Na tu dobu jsem jí poznal hodně.
takovýho hodného člověka ten dlouho nepotkal. To by tady museli jít na osobně, jako já. Asi k tomuhle videu není potřeba žádný komentář. Jen přečtu to, co jsem mu pod tohle video napsal. Udělejte si potom obrázek sami. Měsíc? No až na to, že měsíc je hodně krátká doba někoho skutečně poznat. A navíc jí řekl dost silná slova, kterých by si mohl za pár týdnů měsíců litovat. A to mluvím z vlastní zkušenosti. Já jsem znal také člověka, se kterým bylo fajn. Rozuměl jsem si s ním a vlastně všechno, co jsi ve videu zmínil. Myslel jsem si, že toho člověka znám dost dobře. Ale bohužel, čím déle jsem ho znal, tak tím více jsem ho poznal a začal měnit názor. Prostě jsem si začal všímat věcí, kterých jsem si dříve nevšímal. A nejvíce mě zklamala až ve chvíli, kdy jsem byl skoro na dně a potřeboval jsem mít okolo sebe přátele a hlavně podporu. Od té osoby jsem tu podporu a pomoc čekal nejvíce, až tak jsem jí věřil. A víš, co se stalo? Prostě se ke mně otočila zády a byl konec. Pomoc a podpora nakonec přišla od zcela jiného člověka, od kterého jsem to asi nejméně očekával. Takže si dávej raději pozor na to, o kom říkáš, že jí anebo ho znáš. V budoucnu by tě tací lidé mohli velmi přesvědčit, že je neznáš. Samozřejmě to není na nikoho mířeno. Jen malinké upozornění, jak by to vaše přátelství mohlo dopadnout. A je jedno, zda s touhle paní, anebo s někým jiným. PS. A nejsi do ní tak náhodou zamilovaný? Podle některých slov by to tomu odpovídalo. Bohužel došlo na naše slova. A když odmítal poslechnout a dát na rady ostatních lidí, tak to dopadlo tak, jak to dopadlo. Tak se na to video, které mě nasralo, trochu podíváme a rozebereme ho. Jak vidíte, jsem na policii České republiky. No tam si už častěji, než u sebe doma. Dneska je to pro mě tak asi nejhorší okamžik, kdy se musím jít. A kvůli čemu? Tady v ruce mám vlastně oznámení a analýzu svého právního týmu. Pořád mluvíš o nějakém svém právním týmu. Ale je zajímavé, že jsi nám ho nikdy nepředstavila a ani neřekla, o jakou advokátní kancelář se jedná. Že by měla strach, aby si to lidé neověřili. A navíc Jirka sám řekl, že žádný právní tým neexistuje. Ovšem, pokud do něj nepatří Steve Patrick, který v jednom z komentářů kdysi napsal, že je právník. Ale jeho slovník bych spíše přirovnal k nějakému dlaždiči, než k člověku, který má vystudovaná práva. Tedy, pokud na práva neberou dnes každého debila, který se na ně hlásí. Ovšem je zajímavé, že právě ten Patrik má profilový obrázek stažen z uložta. Ta fotografie patří nějakému Spilkovi, který v roce 2009 se snažil vyhrát muže roku, i když se mu to nepodařilo a nevyhrál. Tak by mě zajímalo, proč by měl právník falešný profilový obrázek a ještě navíc z roku 2009, tak to by nám mohl objasnit sám Patrik, jak to s ním tedy je. Kdo se pod tím profilem skutečně ukrývá. Tak snad samotná Peterková? No, možná. Ale ten YouTube profil je z roku 2011. Takže by už musela mít tento profil skutečně x let. A nebo se za ním skrývá anonymně snad někdo jiný? Kromě Patrika to asi nikdo jiný nebude vědět. Však sám Patrik by to mohl vysvětlit. Už se dokonce i několikrát vyzval, aby se prokázal a byla vesměs jediná odpověď. Ty jsi šulín. Ale Patrika zde nechci rozebírat. Podíváme se zase na kousek tohoto videa. A žádost o poskytnutí okamžité lékařské pomoci mému a zajištění neodbytné a neodkladné péče mému nejbližšímu bývalému spolupracovníkovi Jirkovi Horvátovi. Určitě ho všichni znáte. Ano, všichni ho známe. A to buď osobně, anebo prostřednictvím Facebooku a YouTube. Já jsem si myslela v podstatě, že když budu jakoby nějakým způsobem bojovat s farmaceutickou mafií a že když budu vlastně bojovat s Babišem, Primulou, justiční mafií, když budu bojovat vlastně za vás, za vaše děti, za vaše zdraví, protože všichni víme, že ta vakcína Billa Gatese nás teď je na podzim zabije. Jak nás může vakcína na podzim zabít? Ty snad vidíš do budoucnosti? Dost často mluvíš o těch vakcínách, anebo o jejich složení. Mě by jen v skutku zajímalo, kde jsi to složení vlastně vzala. Předpokládám, že ne z žádných pofiderných webů, ale že jsi zaplatila z nějaké testy ohledně složení vakcín. Ale to si nemyslím, jinak by si nám to předložila jako důkaz.
Ale bohužel došlo k takové události, která prostě může ohrozit nejenom celé naše hnutí anti-covid stop vakcína, která může ohrozit mé nejbližší spolupracovníky, jako je Pavel Krejčí, Jirka Černohorský a Jan Korál, ale i všechny maminky, které se k našemu sdružení přidaly. Tak popravdě, nejvíce to může ohrozit právě a pouze tebe, protože Jirka má informace, co se dělo za zákulisím natáčení těch tvých videí. A ty to velmi dobře sama víš. Některé tyto informace již pustil do světa a věřím tomu, že nám prozradí všechno, co se dělo, co se nesmělo dostat ven mezi lidi. Takže tohle video chápu, za jakým účelem skutečně vzniklo. Bohužel ne na ochranu Jirky, ale pro tvoji samotnou ochranu. Jak zdiskriminovat Jirku Horváta, aby to, co řekne, nemělo takovou váhu, jako kdyby z nic neudělala. Takže tohle video beru jen jako pokus si zachránit svůj vlastní zadek, což už je tak trochu pozdě. A to je vlastně psychický a fyzický stav Jirky Horváta, kterého si nesmírně jsem celý život vážila, zejména proto, že se mnou chodil demonstrovat v nouzovém stavu, kde si lidičky neumíte představit, jak to bylo nebezpečné, teď už to vypadá jako sranda, my lidi hrozně rychle zapomínáme, nemáme teď ty roušky, tak to vypadá, že kdekdo si může jít na náměstí něco vykecávat, ale lidičky, sranda to nebyla. Nás v podstatě při každém kroku, jenom jsem chtěla přečíst 3 řádky petice za otevření škol a nastoupilo na mě komando 8-9 vlastně ozbrojených mužů. Vyhrožovali mi pokutou u hygieny 3 miliony korun, magistrátem odebráním dětí. No 3 mega, tak se to podíváme trochu blíže. Někteří občané tím, že nedodržují nařízení vlády nebo mimořádné opatření ministerstva zdravotnictví, která mají svůj smysl, neohrožují pouze sebe, ale také své blízké a ostatní spoluobčany. Podle krizového zákona číslo 240/2000 sbírky mohou fyzické osoby v nejzávažnějších případech dostat od správního orgánu pokutu až do výše 2 milionů korun. Právnické osoby, podnikající fyzické osoby až do výše 3 milionů. Při porušení karantény hrozí pokuta až do výše 3 milionů korun. Podle zákona o ochraně veřejného zdraví číslo 258/2000 sbírky mohou fyzické nebo právnické osoby podnikající fyzické osoby, včetně poskytovatelů služeb, dostat pokutu až do výše 3 milionů korun. Pokud policisté během preventivního dohledu zjistí porušování nařízení vlády České republiky v souvislosti s karanténou, tak v souladu s paragrafem 43 zákona o policii České republiky přikáže konkrétním osobám dodržování tohoto zákazu a vykáže je z místa, popřípadě použije jiný oprávnění podle právních předpisů. Každý je povinen bez zbytečných odkladů uposlechnout výzvy anebo pokynů policisty. Neuposlechnutí výzvy je přestupkem proti veřejnému pořádku podle paragrafu 5 zákona o některých přestupcích a lze za ně uložit pokutu až do výše 10 000 korun a ve správním řízení dokonce až do výše 20 000 korun. I když z druhé stránky zajímavé, že když ti hrozí taková pokuta, tak i přesto jedeš na dovolenou na Berounku, a to bez dětí. Ano, děti šoupla na tábor a místo rodinné dovolené si oddělá sama bůhví s jakým budoucím tatínkem. Já tedy, pokud by mi hrozila skutečně taková pokuta, tak bych zůstal doma a čekal, jak to dopadne. Ale Janička třeba přemýšlí tak trochu jinak, než normální lidé. Občas mi to bohužel tak přijde. Potom mi také vyhrožovali trestním stíháním. Víte, že jsem se dokonce musela skrývat jednu dobu, protože mi hrozilo 8 let vězení. No, byla jsi tak možná schovaná v obývacím pokoji, když tu čas Jirka natáčel. Bylo to v podstatě jako se ocitnout zpátky v totalitních let, vlastně v totalitě, nevěděla jsem, kam to zajde. Teď si vemte, že jsem jenom maminka malých dětí, k tomu se potom přidala vlastně ta likvidace tím plukovníkem, který mě chce zabít, to jsme vysílali. No tak milá Janičko, já zase z jiného zdroje vím, že žádný plukovník z Brna, tak jak nám to prezentuješ, neexistuje. Tak buď si tu zprávu přesně nepochopila, anebo jsi to sama osobně takhle přebarvila, aby jsi byla zajímavější. A k té vší situaci byl jediný člověk, který to se mnou všechno tohle snášel, Jirka Horvát. Bohužel došlo mezi námi v jednu jedinou chvíli tato psychického těžkého nátlaku k určitému zblížení. Prostě to řekni na rovinu, že jste začali spolu chrápat.
které si tedy Jirka vzal za své, takže prostě začal nejenom, že vyprávět, že spolu budeme mít děti a že si ho chci vzít, ale navíc se u něj rozjela, protože jsem samozřejmě okamžitě prostě řekla, že budeme dál jenom kamarádi, nemůže vlastně už u mě bydlet a také mi dluží 20 000 korun, které se z něj pokouším 3 měsíce vymoct, aspoň po 500 po splátkách. Tak předpokládám, že to máš nějak možnost doložit, že jsi mu ty prachy skutečně půjčila. Já jen, že to Jirka trochu prezentuje jinak a navíc popřel, že by si mu ty prachy skutečně půjčila. A popravdě, asi raději uvěřím Jirkovi, než člověku, který už v minulosti několikrát lhal. Protože k němu jako k člověku psychicky, duševně, mentálně a taky fyzicky nemocnému i psychicky hluboká epilepsie, schizofrenie, paranoia. Hele Janičko, dal ti právo Jirka mluvit veřejně o jeho zdravotním stavu? Tak pokud mi je známo, tak ti to svolení nedal. Mám hluboký soucit, udělala jsem hroznou chybu. Samozřejmě tím, že jsem nedokázala včas pochopit, jak ta situace s Jirkou je. Takže jsem vlastně kromě vyzývání k návratu těch dluhů taky vyzvala k tomu, aby v podstatě už nechodil k nám domů a tak dále. Vy asi ze svých životů znáte a víte, co se začne dít, když si někdo odkopnutý milenec s vámi začne vyřizovat účty, rozpoutá peklo. Jirku stav zdravotní se hrozně zhoršil, je to moje vina. Rozjela se u něj těžká paranoidní schizofrení, vlastně stav, kdy tvrdí, že ho chceme všichni zabít. Teď si našla ty články o mém bývalém kamarádovi, příteli, známém Tomáši Pitrovi. Začal tvrdit, že Pitr ho chce zabít, zavlek do toho moji mámu, teď mi nechce ty peníze vrátit, takže do toho zavlek ještě prostě další lidi. Musím, lidičky, z toho vyvodit zodpovědnost. Měla jsem se já chovat zodpovědně psychicky, duševně nemocnému člověku, je to moje vina. Proto jsme sepsali vlastně žádost, protože Jirka má třetí stupeň invalidní důchod, je tam těžká paranoia už rozvíjející se, schizofrenie. Paní Peterková, a vy víte, co je to schizofrenie? Pokud ne, tak vám to v rychlosti přečtu. Schizofrenie je duševní porucha, charakteristická selhávání myšlenkových procesů a sníženou schopností vnímat emoce a reagovat na ně. Nejběžněji se projevuje sluchovými halucinacemi, paranoidními či bizarními bludy nebo zmatenou řečí a myšlením a jde ruku v ruce s rozsáhlou sociální či pracovní dysfunkcí. Symptomy se začínají objevovat typicky v rané dospělosti s globální prevencí přibližně 0,3 až 0,7%. Diagnóza je založena na pozorovaném chování a zkušenostech popsaných pacientem. Podle tohoto mi přijde, že Jirka schizofrenii netrpí, ale naopak spíše ty. Zkus se zamyslet nad tím, kolikrát jsi tvrdila, že ti jde o život. A nebo kolikrát jsi ze svých úst vyplodila nějakou tu konspirační teorii. Tohle všechno spadá pod paranoju, která je jedna z částí schizofrenie. A potom zde je ta část s těmi bludy. Ty sama jsi velmi přesvědčena o správnosti těch svých tvrzení, i když to jsou hodně velké konspirace a výmysly pouze ve tvé vlastní hlavě. Tak proto mi přijde, že schizofrenii trpí tak trochu někdo jiný než Jirka. On pouze špatně mluví, ale jinak to v hlavě má celkem dobře uspořádané. Což o tobě se bohužel nedá říci. Aby mu byla poskytnutá adekvátní zdravotní péče, kterou lze vlastně poskytnout i na příkaz státu. Jirku vztah se sklidnil, já ho budu samozřejmě chodit navštěvovat, budu se snažit mu poskytnout nějakou přátelskou pomoc, odpustím mu samozřejmě ten dluh 20 000, pokusím se spojit s jeho maminkou, která je velice hodná a zajistit mu adekvátní léčbu. Musím bohužel vzhledem k tomu, co o mě začal psát na sociálních sítích, dát také informace o pomluvě, ale tyto všechny, to vám tady slibuji, lidičky, trestné činy potom vezmu zpátky, protože jediné, o co mi jde, aby Jirka vyšel z té paranoidní hrůzy, že ho všichni vydírají, že ho chtějí všichni zabít. A co ten neexistující plukovník z Brna? Už víš, o koho se jedná? Aby se vlastně dostali jsme k té podstatě, což vy ze svého života určitě znáte, že prostě odkopnutý milenec, hrzený, vám je schopen udělat ze života peklo. Někteří lidé se kvůli nešťastné lásce jsou schopni dokonce zabít, zavraždit, zabít okolí. Celá schizofrenici jsou velice nebezpeční, tady jsme pohroženi všichni. Tak hlavně, že to víš. Tak co s tím uděláš? Musím tedy s svým právním týmem požádat o pomoc.
to, co si z toho já jako svoji zodpovědnost za to, že jsem v podstatě si měla uvědomit, že jde o těžce nemocného člověka od začátku, že to je velice vážná nemoc, třetí invalidní stupeň, paranoidní schizofrenie, epilepsie a spoustu dalších chorob, je to, že si mažu tento facebookový profil. Stáhnu se tedy z boje proti narkomafii, farmakomafii, proti justiční mafii, protože prostě pokud Jirka do toho chce zatáhnout, i dejme tomu lidi, který mám skvělý vztah, jako se všemi lidmi, co jsem znala, a ještě tedy prostě do toho zatáhnout Tomáše Pitra a Vladimíra Mlynáře a pana Babiše, se kterýma jsem na fotkách, a tvrdit, že prostě pan Babiš mu zkazil jeho vztah tam, protože se mnou tady prostě fotila bez, a já teď chci spát s ním. Je to prostě tak závažný psychický stav, co se paranoidní schizofrenie u Jirky rozjel, že to opravdu ohrožuje mne, mé okolí, dokonce i pana Babiše. A nemyslíš si, že více ohrožuješ Babiše s těmi tvými výroky na jeho osobu více než Jirka? Tak trochu bych se nad tím zamyslel, co o Babišovi taháš ven a říkáš o něm. Tak tím se ovšem nechci nějak Babiše zastávat. Nikdy jsem ho nevolil a volit ani nebudu. Jako diskreditovaná osoba Jirkou Horvátem nebudu moc zachránit děti našeho národa před smrtící vakcínou Billa Gatese. Je to prostě tak. Celý prostě všechno v životě jsem chtěla obětovat jenom tomu, abych prostě moje děti, vaše děti a vy všichni jste vlastně se nestali obětí. A tohle mělo jakoby co? Hele, ty asi nejsi dobrá herečka, co? Tak každý normální člověk musel poznat, že jsi se teď pouze pokusila zahrát na city. A to dost špatným hereckým výkonem. A víš co? Zkus napsat třeba Jirkovi, aby ti dal herecké lekce. Když tenkrát žádal o pomoc, že jsi se ztratila, tak dost lidí mu psalo, že mu to dokonce uvěřila. Ahoj kamarádi, mám po vás velmi smutnou zprávu. Stalo se mi veliký, stalo se, jako se stalo. A nevím, jak by to já řekl. No, byl jsem Janickou toci demonstraci, jak chodíme každou sedu. Najednou na někdo zradil a byly se tam policajti. Najednou jich sebrali. Musel jsem vypnout kameru a nevím, kde je. Prosím vás, kdybyste měli nějaké informace, napište mi, prosím, na e-mail, nebo tady do komentáře. Já nevím, co mám dělat. Úplně nevím. Já mám jen, víte to, já fakt nevím, co mám dělat. Facebook. Víte to, také mi dabokají Facebook, Jan se dabokají Facebook, úplně jsem ve Facebooku, nevím, co budu dělat, prosím vás, pomozte mi ji najít. Janiska je prostě vedvá holka, já jsem rád, že jsem ji poznal, to je to nedělá, zlada, zladik, jiná nebo zladí, to je to nejhouří, to to můžem být. Prosím vás, tady to video, poslete každému, jo, děkuji vám, holvi. Mně sice bylo hned jasné, že to je jen kec. Ale musí velmi uznat, že i přesto to byl skutečně celkem slušný herecký výkon. Člověk dělá v životě chyby, někde jsou ty chyby osudové. Pokud ještě někdo mě potom všem, co se vlastně stane, objeví v médiích, nezatratí, přejděte na náš web hlasilidu.cz. Tak zde pouze upozorňuji na to, že Hlasy lidu Peterkové nikdy neříkali pani. A dokonce je ani nikdy nevlastnila, tak jak to prezentuje. Kdybych mohla cokoliv změnit, nikdy bych se vlastně v nouzovém stavu, dá se říct v podstatě, tak trošku malinko tu jednu jedinou noc neopila, nezničila bych všechno naše hnutí, ale jsem jenom člověk. No, myslím si, že jsi se neopila pouze tu jedinou noc. Jako něco jsem zaslechl, ale to je teď jedno. Ale každopádně jsem nikde ve videu neslyšel to, jak Jirka dal heslo od svého Facebooku a jeho vlastním jménem si potom psala příspěvky na jeho vlastní zeď. A dokonce mu i několik přátel Peterková zablokovala. Hold, jak sám Jirka už několikrát říkal, byl blbej, že neposlouchal lidi okolo sebe. Možná by si potom tohle trápení nemusel prožívat. Ale co? Člověk se přece chybami učí a snad příště dá pozor na to, komu bude chtít věřit a komu zase ne. A dále ať už nemá smysl ohledně ani Peterkové nadále pitvat. Tak snad mi odpustíte, že to video je tak trochu krátké. A kdo z vás se dodíval a sem, tak dolů do komentářů napište zkratku KVZKJP. Také mi napište váš názor na Janu Peterkovou. Zde samozřejmě není cenzura, tak jak na jejím kanále. Takže se zde nedočkáte mazání komentářů. Rád si všechno pročtu a odpovím. A zároveň znovu připomínám, že dole v popisku videa máte všechny zdroje, které jsem uvedl zde ve videu.
a na mých stránkách všechny screeny z tohoto videa. Pokud se vám dnešní reakce, rozbor anebo vlog, no, nevím jak to správně nazvat, líbil, tak budu samozřejmě rád za váš like, dislike a jakýkoliv komentář. A pokud mě ještě neodebíráte, tak budu rád za váš odběr. A nezapomeňte i na ten zvoneček, aby vám neuteklo žádné další video. A také nezapomeňte na tu moji challenge a to, že za 500 lajků dělám stream, kde poctivě rozebereme všechna její videa, tedy kromě těch streamů. Tak, a za mě by to bylo už skutečně všechno. A mně se už nezbývá nic jiného, než se pouze s vámi rozloučit. Tak se tedy mějte a budu se brzy těšit u dalšího videa. A hlavně se nezapomeňte množit a mějte se rádi.